16. hodina a 5. minuta právě nastává, takže já si dovolu začít. Nemoci teda skolují opravdu, myslím, tentokrát hodně lidí, takže ku podivu ne, tolik zvěšníků, někteří už si dostavili, někteří už mě volali, že jsou na cestě. Takže já jako první ještě tady budu mít pár povídání, oznámení, co se děje a tak dále. Jedna, která naše besedy v měsících následujících, v listopadu, zase jsem samozřejmě ten, co neví, kdy je první úterý měsíci, ale aspoň vím, že je to první úterý měsíci, v listopadu, bude seminář na téma Je půda ještě vzácným statkem, což je věc, která vlastně byla vyvolána právě třeba teďka jaksi výstavbou solárních elektráren na zemědělské půdě, ale také prostě vlastně rozšiřování měst tou sídelní kaší, sídelním rozšiřování, nebo jak se to říká česky. Suburbě. 2. listopadu, děkuju. A prosincová beseda by měla být taková předvánoční povídání na téma voda v krajině, zase první úterý v měsíci, takže mě Pavel určitě pomůže. Ano, to je až 7. prosince. Takže to je 7. prosince. Jinak je to také na stužovém webu a ještě dostanu maily, kdo má je na mailu a podobně. Co ještě probíhá? Nyní probíhá ekofilm. Ekofilm se můžete i podívat, návštěva filmu ekofilmu je zdarma a kromě toho, že je návštěva zdarma, vypravuje ministerstvo tuším také zdarma, autobus na ekofilm a to je tuto pátek a sobotu. Tento pátek a sobotu, tuto hodin. Ale je tam ten problém, že je potřeba se předtím jako přihlásit do toho autobusu, ale obvykle je jako volněji, takže jde to. Najděte si to na webu, normálně, když si dáte ekofilm, tak tam najdete to. Takže kdo se chce jít podívat na ekofilm? Ještě k ekofilmu budu mít takovou poznámku, když jako tady jsou nějací lidé, kteří jsou věci znalí. V současné době probíhá taková celku zvláštní mediální kampaň proti ekofilmu, proti vlastně teda o ovlivňování ekofilmu ministrem Drobilem. Dneska jsem o tom mluvil s Evou Vavroškou, která je předsedkyně vlastně výběrové komise, to znamená komise, která vybírá ty filmy, přeříkává ty filmy pro tu odbornou porotu. Eva Vavrošková v podstatě mě prosila, aby zkázal, že prostě nikdo ze členů poroty, jak si všichni členové poroty prohlásili, že nebyli nikým ovlivňováni a že v podstatě pan ministr Drobil, pro něho ekofilm je asi pod jeho rozlišovací schopností a v podstatě o něm neví a že spíš to celé, co si jako ještě mě řekla, dejme tomu, že prostě už dneska ta, je známé to, že ta porota vlastní odborná již filmy vybrala, které jsou vítězné a že filmy, které byly stažené, jejich tvůrci už vědí, že nejsou vítězné a že, teda prostě nevyhrály. Tak, takže to je k ekofilmu. Takže spíš jako z celé té kampaně, která vypadá tak trošku, že každý si k tomu šeptandou něco přibarvil a tak jako vzniká i třeba podle Eva jako tvrdí, že tím vzniká jaksi možnost docela ohrožení prostě dalších ročníků nebo prostě jaksi snížení významu dalších ročníků toho ekofilmu. Takže vás prosí, abyste prostě tyhle ty zprávy brali trošku jako s mírou. Další, co se děje, je 11. 12. pondělí úterý, je Fórum 2000. A to jsem zapomněl tady, takže to tady pošlu takhle. Na Fórum 2000, kde teda byla možnost se přihlásit vlastně na to hlavní fórum na Žofině, už teda vlastně teda pominula, ale někteří tam byli pozváni a nebo se přihlásili. Tak kromě toho Stuž pořádá jaksi postranní událost, besedu na téma, já to řeknu krátce, jak nenavařit urbání kaši právě, když jsme se tady o tom bavili. Tato beseda se bude konat 12. října od 15.15, asi 2 hodiny, na Národní 3 v prezidiu Akademie věd. Tadyhle
kromě toho, že to dám i na web, tak tady máte jaksi pozvaní hosté. Beseda bude v angličtině s maximálně částečným tlumočením. Takže navíc jaksi nemáme my finanční prostředky, aby jsme udělali simultánní tlumočení. Ještě jaksi z předsednictva zpráva snad poslední je, že jaksi naše východočeská pobočka dala podnět k jaksi přijetí stanoviska k mediální kampani k obnovitelným zdrojům energie, zvláště pak jaksi proti solárním elektrárnám. Měli jsme o tom delší diskuzi, protože vlastně právě třeba většinu, ale musí to být zrovna příslušníci strany zelených, nebo tak jako dneska jsou jaksi napadáni za současnou situaci kolem toho, kolem jaksi zdražení energií, takže se budeme snažit udělat nějaké odborné stanovisko. Jen tak drobně tady pro ilustraci přikládám, že v minulých 4 letech došlo v podstatě k vyššímu nárostu ceny elektřiny uvolněním trhu s elektřinou, kdy prostě přestává být regulovaná cena elektřiny, tak ta cena narostla víc než od těch dramatických 15%, co je dneska, aniž došlo k jakémukoliv snížení teda emisí CO2, zatímco tady to fotovoltaiko dochází k snížení emisí CO2. A pokud někdo chce takový jaksi rychlý argument, který jaksi některé lidi uzemní je, tak je taková hezká historka ze Španělska, jak tady novináři rozšiřovali, jak ve Španělsku vyrábí solární elektřinu v noci a jak teda si svítí na ty panely. A ono je to úplně jinak. Oni to opravdu, tu elektřinu z té solární energie, vyrábějí v noci, ale vyrábějí to tak, že tam mají úplně jinou technologii. Velikánskými zrcadly ve dne soustředují vlastně ty sluneční paprsky do jednoho bodu, kde vyrábějí vysoce tlakovou páru. A tuhle tu vysoce tlakovou páru oni jsou schopni nějakou dobu vlastně uskladnit. A ještě 7 hodin po západu slunce jsou schopni díky této natlakované páře vyrábět tu elektrickou energii. Jo? Což je prostě jedno z velice zajímavých řešení, kdy právě naopak vlastně to, co energetici jsou diví z toho, že vlastně to ta solární energie je jenom v nějakých obdobích a nejistá, tak tohle to řeší. Tak to jenom pro dokreslení. A ještě tady měl Jirka Nečas něco, co se bude dít tady. Dobré odpoledne. Já bych vás rád pozval na příští úterý 12. října 18.30 k ekumenické bohoslužbě vděčnosti za stvoření, která bude poměrně málo známém kostelíku svatého Klimenta v Kostelní ulici v Praze 7. Je to ta ulice, v níž je také technické muzeum a ten kostelík je blizoučko k Strossmayerovu náměstí. Kázat bude doktor Matuš Kocián, katolický farář Českého Brodu. Jenom jako, abych ho trošku představil, tak teď posílal dopis do Vatikánu papeži, v němž ho žádá, aby využil své návštěvy Španělska k totální tečce za koridou, k výzvě tedy, aby přestali s jakýmkoliv týráním takovýchhle těch bíků. Takže to je tam. A po bohoslužbě zhruba v 19.30 začne beseda zaměřená především ke krajině a jako hostem přednášejícím bude nám známý doktor Ivan Rinda. Takže ode dneška za týden 12.10. bohoslužba začíná 18.30 kostel svatého Klimenta na dolním konci Kostelní ulice v Praze 7. Děkuji. Takže děkuji za předřeči a podobně a já bych se rád teďka začal vlastní seminář, který se šíří ten název s dvě různé varianty, které jsou dány mým zmatkem, aby to je to teda sport rekreace a životní prostředí, je to sport rekreace a ochrana přírody. Já myslím, že to oboje spolu souvisí, takže bych rád na to uvítal
některé řečníky, a to je Jakub Kašpar ze zprávy Krkonošského národního parku. Pojď, pojď se. Normálně ty lidi se mnou rovnou, ale vy se nějak bojíte, tak... Ti do toho nechtěli zasahovat. No, já se tady pak bojím. Další je Jiří Hušek, a já teda neřeknu tu vedoucí zprávy Chrákávo Jízerské hory. Úplně přesně, taky tam musím. Ano, taky, tady je hezký místo. Tak, další je tamhle Jan Melichár z Centra pro otázky životního prostředí, výzkumník. A poslední pozvaný, kdo to má zakoužil, který není. Ale on to možná, že dorazí, a když nedorazí, tak ho v jistém smyslu tedy si dovolím zastoupit já. Takže já se dnešní beseda, vlastně to téma vzniklo už jaksi delší dobu, bylo docela iniciované takovými zajímavými akcemi jako hoření sněhu z Jizerských hor do Liberecké nížiny, ale teda do Vesce na to mistrovství světa, problematikou zasněžování sjezdovek a na druhou stranu také ovšem vlastně konflikty, které mají různé volnočasové aktivity a relativně, řekněme, sporty a aktivity, které jsou blízké přírodě, tak které mají s ochranou přírody. Takže moje představa je taková, že já myslím, že i jako Kuba Kašpar teďka právě, myslím, že už 3 dny platí nový návštěvní řád Krkonošského národního parku, který něco mění. A všeobecně, že já mám tady takový pocit, a to spíš jaksi z té strany ne ochrany přírody, ale toho člověka, který jaksi se zabývá těmi aktivitami v přírodě, že původně jaksi za těch komunistů ten režim byl v podstatě vůči jednotlivým občanům a v rámci ochrany přírody velmi přísný. No? Různé ty zákazy a tak jako vůči jednotlivcům, rezervace, chráněné území, zákaz vstupu, to jako fungovalo. Nakonec třeba, sice už to není v té naší zemi, ale třeba omezení vstupu do Tatranského národního parku a zavření vlastně Belanských Tater proběhlo, teď se nechci mýlit, ale pokud vím už právě za těch komunistů. Je to tak, děkuju. A byly prostě vlastně skupiny lidí, kteří se už jaksi i v té době jaksi s těmi ochránci přijeli různým způsobem potýkali, ať už to třeba bylo tady Český krás, kde zpráva chákal házela horolezcům batohy s věcma do řeky a podobně. A trampové a i různé sporty. Na druhou stranu v podstatě ta ochrana přírody neměla vůbec žádnou sílu vůči jaksi osobám právnickým, a to osobám právnickým velkým, takže jaksi Jizerské hory, drobně jaksi ten les nám zmizel díky emisím SO2 v Krkonoších, taky tam to došlo jako zvláště v té západní části velmi výrazně a tak dále, takže já na to nejsem odborník, ale rád teďka bych chtěl, aby každý tady z pánů, a nevím, možná, že vyzvu prvního je asi Jakuba Kašpara, aby pověděl teda, jakým způsobem se to pojetí ochrany přírody mění právě v těch Krkonoších, což je vlastně národní park tedy, takže jestli k tomu může tak 4 hodiny něco povědět. Rodiny je docela dlouhá doba, Jirko. Můžeme povídat o to víc. Já myslím, že by bylo nošením dříví do lesa tady nějak představovat Krkonošský národní park, protože ho asi každý od dětství znáte
jako svoje boty, ale několik málo dat k němu asi by stálo za to říct. Krkonošský národní park byl založený v roce 1963 na území, kde už v 19. to znamená před minulém století začal na tehdejší dobu boom turistického ruchu. Je to v podstatě oblast, kde vedle možná Českého ráje docházelo ke zrodu vlastně české turistiky nebo turistiky českých zemí, protože české turistiky je nesmysl, protože zároveň samozřejmě byla německá, Krkonoše byly zvětšeny německá oblast etnicky. Zároveň jsou Krkonoše kolébka českého lyžování. A to vše bylo v oblasti, která byla v tu dobu už zhruba 300 let využívána člověkem k jiným než rekreačním a sportovním aktivitám. Krkonoše byly kolonizovány, řekněme, někdy ve 12. století. Dokonce existují určité hypotézy, nad kterými tedy zatím většina historiků spíš krčí rameny a usmívá se, že ta kolonizace Krkonoš probíhala už někdy v 6., 7. nebo 8. století, ale většinová shoda je na tom, že někdy ve 12. století začaly být osídlovány. Nicméně ta hlavní část v podstatě kultivace našich nejvyšších hor začala v 16. století po příchodu kolonizátorů, kterými byli především horníci, kteří v Krkonoších hledali různopodobnou, že velmi úspěšně drahé kameny, nejrůznější rudu a podobně. Načež přišel velmi významný vlastník vrchlavského panství Krištof Gendorf, který byl do českých zemí povolán, aby naučil zdejší lidi těžit rudy a stříbro v Jáchymovských dolech, a zdařilo se mu tak úspěšně, že získal za odměnu právě vrchlavské panství a tam on rozjel podnikání takového stylu, že se záhy během několika desítek let z Krkonoš stala jedna z nejvýznamnějších hornických oblastí v Rakousku a zároveň třeba z Vrchlabí se staly pravděpodobně nejdůležitější hůtě v rakouské monarchii a jedna z nejdůležitějších zbrojnic Rakouska. Výsledkem bylo, že v roce 1609 císařská dvorská komise přijala do Krkonoš a vyhlásila po prohlídce terénu verdikt, že Krkonoše byly úspěšně během 70 let podotýkám ručními pilami a sekerami odlesněny a většinu dřevařů přesunula do Vodických hor. Takže to bylo první odlesnění Krkonoš. Načež se Krkonoše zalesnily, za 100 let se opakovalo to též a Krkonoše byly znovu odlesněny. Tentokrát především kvůli těžbě dřeva, nikoli už teď do těch hutí, které byly Krkonoší, ale primárně jako výdřevy do kutnohorských dolů. Krkonošské dřevo se plavilo po Labi až do Starého Kolína a tu vozilo na Formanech do Kutné hory a tam se používalo jako výdřevo do stříbrných dolů. A to znamená na začátku 18. století opět Krkonoše téměř prakticky bez lesa. To znamená mimo jiné to, že z toho přírodního hlediska Krkonoše jsou například ve zcela odlišné situaci ve srovnání s Národním parkem Šumava, protože původní les, řekněme les, do kterého člověk vůbec nezasahoval nebo zasahoval zcela minimálně, to je Krkonoších na několika možná stovkách čtverečních metrů nebo několika jednotkách čtverečních kilometrů a všechno ostatní jsou sekundární lesy. Nicméně ne všechna příroda v Krkonoších je sekundární. Samozřejmě to hlavní, co Krkonošský národní park chrání, kromě lesů být sekundárních, ale dnes už v přírodě stále více podobných a jednou budoucnu snad i v přírodě blízkých, je krkonošská tropická tundra, což je vrcholová partie Krkonoš, kde se hospodařilo také, ale jenom v některých malých částech a některých konkrétních místech. Z nich nejznámější je samozřejmě okolí Luční boudy s velmi na tehdejší dobu intenzivním dravním hospodařením. A já k tomu takhle zdlouhavě docházím, protože na tom konci 19. století vlastně z těch bud, kde hospodáři chovali dobytek, který pásli samozřejmě na těch okolních loukách, které kosili, vyráběli na nich seno, ze kterých dneska máme jeden z předmětů ochrany a jeden z důvodů, proč Krkonoše jsou celé oblasti evropský významnou lokalitou Natura 2000,
to jsou horské květnaté louky, které bychom bez těch hospodářů neměli a měli bychom co chránit, tak na konci toho 19. století se většina těchto hůd začala postupně měnit na turistická zařízení. A jsme 120 let zpátky, 130 let zpátky a to trochu vysvětluje zvláštní charakter Krkonošského národního parku, protože byl založený v území, kde už v té době nějakých 80 let probíhal celku intenzivní turistický ruch, který samozřejmě se neustále zvyšoval a zvyšoval a v roce 1963 jsme vlastně v úvozovkách slavili nějakých 15 let od začátku odborářské rekreace, která ten charakter Krkonoš změnila fatálním způsobem, který samozřejmě ovlivňuje i dnešní podobu těch hor velmi zásadně. K tomu přistupují dvě další, troufám se říct, ekologické katastrofy z hlediska dopadu na krajinu Krkonoš, které proběhly v druhé polovině, respektive v polovině a v druhé polovině 20. století. Tu jednou už tady zmiňoval Jirka Dlouhý a to jsou imise v 70. a 80. letech, jak z českého, jak z černého prvouhelníku, tak především ze severu z Polska, z oblasti Bogatyně a z oblasti toho Dolního Slezska, které způsobily v Jizerských horách takřka úplnou a v Krkonoších bezmála úplnou deforestaci, téměř úplné odlesnění hor, a ze kterých Krkonoším pomohla až obrovská investice a obrovská práce, která mohla tam proběhnout díky nadaci FACE v 90. letech. A dnes po těch 20 letech Krkonošské lesy myslím, mají velmi úspěšně nakročeno k tomu, aby opravdu během příštích desetiletí se dostali do nějakého stavu, kdy možná v některé části budeme moct přistoupit k bezzásahovosti a v dalších částech bude to zasahování sice třeba dlouhodobé nebo i trvalé, ale takřka neviditelné. Dnes se Krkonoš lesy hospodaří, ale výběrným způsobem samozřejmě nedochází k žádným holým sečím a podobně, což ještě před 15 lety nebylo tak. I v době, kdy péči o lesy v Krkonošském národním parku převzal Národní park, což se stalo v roce 1994, tak ještě stále se hospodařilo metodou holých sečí. Tou druhou ekologickou katastrofou 20. století byl odsun. V poválečné době z Krkonoš, které byly celé východní Krkonoše byly takřka úplně německé, Vrchlabí bylo ze 60-70% německé, až od Jilemnice na západ vlastně šlo o českou enklávu s výjimkou těch vyložených horských obcí, protože obce jako Harachov nebo Rokytnice byly také německé, přestože jsou na západní části Krkonoš, tak se nám podařilo velmi úspěšně vylifrovat hospodáře, kteří tam hospodařili po několik generací a tu přírodu a její rozmary, klima místní znali jako svoje boty, prošli si jim včetně těch špatných a velmi drsných zážitků, které ty rodiny museli mít a těchto lidí se nám podařilo tam zbavit a na jejich místo přišli buď lidé, kteří s tou přírodou neměli žádné zkušenosti, anebo lidé, které v zásadě ta příroda nezajímala, protože se starali především o kulturně osvětovou činnost v rámci socialistické východu obyvatelstva. Takže to je další věc, která velmi zásadním způsobem ovlivnila vývoj Krkonoš v předcházejících 60 letech. Do této situace v roce 1963 do hor, ve kterých je běžnou zábavou sjezdové lyžování, samozřejmě běžecké lyžování, tam probíhá už bezmála 100 let, přichází vyhlášení Krkonošského národního parku, kde ovšem management, převážně tedy lesní management, není v rukou správy Národního parku, ale státních lesů, východočeských státních lesů, což trvá až do roku 1993 a do toho se tam samozřejmě dál rozvíjí turistický ruch, včetně té tvrdé turformy, to znamená v těch horách ta nejtvrdší forma turistiky a sportu je samozřejmě sjezdové lyžování a Krkonoše, to jak jsou malé, tak jsou samozřejmě neskutečně provrtané sjezdovkami a zjizvené sjezdovkami. I to je důvod, proč vlastně dneska většina, naprostá většina krkonošských obcí a jejich bezprostředního okolí, kde se nacházejí ty sjezdové areály, v podstatě nejsou
ne v podstatě reálně nejsou na území Národního parku, ale jsou součástí takzvaného vnitřního ochranného pásma. Není to tedy Národní park, ale zóna, která vlastně je nárazníkem a má zachytávat ty negativní vlivy těch činností, které se dělou mimo Národní park na přírodu Národního parku. A třeba v zimě těmi negativními vlivy je právě mimo jiné pohyb, nadměrný pohyb lidí v těch horách. Pro vaši představu, Krkonošský národní park samotný má nějakých 350 km čtverečních, s ochranným pásmem má 550 km čtverečních. Návštěva čisté toho území Národního parku a ochranného pásma dohromady roční se už řadu let pohybuje na úrovni 6 milionů lidí za rok, což říkám v hlavním městě 10 milionové země, takže je to jeden z nejfrekventovanějších národních parků v Evropě. Není rozhodně nejfrekventovanější, například Saské Švýcarsko, které je mnohem menší, tak vzhledem k tomu, že je blízko Drážďan, tak má roční návštěvnost zhruba 3 miliony, Krkonoše jsou na dvojnásobku. A dlužno podotknout k tomu, že z těch 6 milionů lidí zhruba 4 miliony jsou sjezdaři. To znamená, že to jsou lidi, kteří v zásadě nechodí do přírody, ale pohybují se na trase penzion, sjezdovka, hospoda, penzion, což je v zásadě věc, která Národnímu parku celku vyhovuje a budeme rádi, když mimo tu přírodu zůstanou. To je sjezdové lyžování. Běžkové lyžování je samozřejmě, běžecké lyžování je samozřejmě další významnou součástí rekreačních a sportovních aktivit v Krkonoších, přičemž celkově ta zimní sezona je co se týče návštěvnosti výrazně náročnější než ta letní. S běžeckým lyžováním žádné zásadnější problémy v Krkonoších nevidíme. Tam došlo už před řadou let k dohodě mezi Svazem města obcí Krkonoše a Správou Národního parku na údržbě základní sítě běžeckých tratí, které se jmenují krásným poetickým názvem KLBR. To je teda zkrátka, znamená to Krkonoše lyžařský běžecký ráj. A tam v podstatě k žádným konfliktům dneska nedochází, tam byl konsenzuálně navržená ta síť těch běžeckých tras a běžkaři v zásadě nemají žádnou potřebu se pohybovat mimo ně, protože ty běžecké trasy jsou udržované, takže oni nemají vůbec žádný problém pohybovat v nich a nevybočovat z nich. Problematická aktivita s obou stranek z hlediska ochrany přírody, tak z hlediska samozřejmě lidí, kteří tu aktivitu chtějí provozovat, je pohyb mimo lyžařské trati, to znamená lyžování na snowboardech ve volném terénu a ski alpinismus. Ten problém samozřejmě tkví v tom, že Krkonoše, jak jsou malé a jak jsou hustě využívané, mají hustou cestní síť, hustou síť sjezdovek, tak mají velmi málo prostor, kam se může schovat ten náš drobný wildlife, ta zvířena, především tedy o zvířata z ornitofauny, primárně tetřívek, takový náš velkový druh, o kterém naši ski alpinisti už velmi rádi slyší, když o něm mluvíme. Problém je, že on tam opravdu je. V Krkonoších je jedna ze dvou posledních životaschopných populací v České republice, ta druhá je Krušní hora. A tetřívek, když v zimě je vystaven těm klimatickým podmínkám a nemůže nějak moc plýtvat energií, tak ve chvíli, kdy je tam zvýšený pohyb v těch místech, kde on zimuje, tak samozřejmě dochází pro tu populaci zásadním úhynům, které jsou obzvlášť problematické, když jde o ty plemené kohoutky, tak tam ten problém prostě je a s vyhražováním ski alpinistických tras je především z tohohle důvodu velký problém. Nicméně v letošní zimní sezóně dojde k vyhlášení, k vyhrazení prvních 6 ski alpinistických tras, které nicméně odpovídají tomu, co jsem říkal, to znamená, že Krkonoše jsou malé hory, jsou to velmi obydlené hory a tím pádem ani naši ski alpinisti nemůžou moc doufat v to, že by ty nejatraktivnější terény v krvních zónách, kde vlastně v zimě žádný pohyb dneska není, kromě těch několika málo lidí, kteří tam jdou lyžovat, i když to zákon neumožňuje, tak tam žádný pohyb není a ta zvířata prostě
jsou schovaná přes tu zimu tam a drží se mimo ten turistický ruch. Takže tam prostě není v současné době možné uvažovat o nějakém zásadním uvolnění. Nicméně nějakých 6 základních skiotoristických okruhů čeká Šeližař letos. Pokud jde o často se zmiňuje lyžování bodlanovkami, to je v zásadě problém provozovatelů skiho areálů Krkonoších, protože jak jsem říkal, tak vesměs skiho areály jsou u nás v vnitřním ochranném pásmu, že záleží na dohodě skiho areálu, případně městského úřadu, a z hlediska Národního parku lyžování pod lanovkou není nějak problematické, protože pod tou lanovkou stejně neroste les a když je tam sněhová pokrývka, tak to není žádný velký problém. V létě samozřejmě pěší turistika, tam klíčové je hlavně to, že v první zóně Národního parku platí ze zákona omezení pohybu mimo značené cesty. Často se potkáváme s argumentem, proč nám pro boha zakazujete pohyb mimo značené cesty tam, kde se ještě před pár desítkami let pásly krávy a kde se hnojily louky na seno. No problém je trochu v tom, že v té době tam nechodil milion lidí za letní sezónu v těch samých lokalitách. Problém je trochu v tom, že v té době lidi neměli k dispozici čtyřkolky a terénní motorky. Problém je trochu v tom, že zkrátka dobře ten hospodář potřeboval to pasení prostě nezpůsobovalo takovou destrukci toho ekosystému. A další věc samozřejmě je to, že v té době neexistoval národní park, který měl za účel ochránit nějakou biotu, to znamená nějaké složení například horské flóry, která tam je a který tím pádem neměl žádnou potřebu nebo nebyl nikdo, kdo by měl potřebu z nějakého důvodu toho hospodáře v tomto ohledu omezovat. Cyklistika v Krkonoších, primárně dneska cykloturistika, nějakých 450 až 500 km cykloturistických tras v těch horách vyznačených, zase pohyb tady ze zákona pouze pro těch vyznačených cyklotrasách. Vesměs jde o cyklotrasy pro náročnou cykloturistiku, nikoli ovšem horská kola. Pro milovníky horských kol Krkonoše mnoho nenabízejí, ale to bychom taky rádi změnili. Hledáme teď vhodné trasy ve třetí zóně Národního parku, případně v ochranném pásmu, kde by bylo možné vyznačit nové trasy pro horskou cyklistiku, kterým se u nás tedy pracovně říká single tracky, ale nejde o to, že bychom budovali single track jako takový, jaký mají v Jizerských horách, ale jde o to, že prostě hledáme cesty, kde dneska třeba není ani značená turistická značka, to znamená, nejde o trasu, která by byla frekventovaná pěší turistikou, přitom má vhodný sklon, aby nedocházelo k erozi, je to cesta zpevněná, nedojde tam cyklistickým provozem k nějakému ohrožení flóry, půdy, živočichů a něčeho dalšího, ale je to trasa, která by byla pro cyklisty atraktivní. V průběžných konzultacích s ČEMBOU, s Českou asociací mountainbikeovou, jsme došli k celku shodnému závěru, že je vyloučené v Krkonoších najít okruh polevých kvalit. To je prostě nemožné, čili venkoncem půjde o to, že mezi dnešními stávajícími cyklotrasami budou existovat pravděpodobně nějaké spojnice, které budou vyhrazené i pro pohyb horských kol, to znamená, tam horská kola budou moct pravděpodobně jednosměrně, aby nedokázalo k nějakým konfliktům, ať už s pěšáky nebo mezi těmi cyklisty najednou navzájem. A tyhle ty trasy budou pravděpodobně vyznačeny a vyhrazeny do začátku příští cyklistické sezóny. V zásadě, abych shrnul náš postoj k těm aktivitám sportovním a rekreačním, stručně, náš národní park vyrostl v lyžařském parku, nebo byl vyhlášen v lyžařském parku, nebo v Luna parku, jak chcete. A to je jedna premisa. Druhá premisa je, že ochrana přírody, nebo řekněme státní ochrana přírody, je společenská dohoda. Když se společnost dohodne, že žádnou ochranu přírody nepotřebuje, tak prostě nebude. Přestane jí platit,
nebo ji začne házet do ostatních vlastně pod nohy. Zkrátka dobře, proto abychom přírodu mohli chránit jako státem placení ochránci přírody, tak lidé, kteří v té krajině žijí nebo do té krajiny přijíždějí, tak nám musí rozumět, proč to děláme. To znamená, že se musíme vyvarovat toho, abychom je obtěžovali zbytečnými zákazy. My samozřejmě vždycky je budeme nějakým způsobem limitovat, vždycky budeme omezovat nějakým způsobem pohyb v chráněném území, tak asi by jinak to těžko mohlo být chráněné území. Ale ten limit musí vždycky být racionálně vysvětlitelný. Racionálně nevysvětlitelný limit není podle mého názoru dlouhodobě obhajitelný. A ochraně přírody jako celku nakonec škodí. Já takhle ještě se zeptám Kuby na několik drobných dotazů, které jsem si začal psát. Jedno je, jak je v současné době tlak vlastně na výstavbu nových sjezdovek, nových lyžařských areálů, protože pokud vím, tak myslím, že vlastně i ten Jirka posuzoval, byla nějaká si komise, která posuzovala... Já jsem byl členem té expertní komise, která posuzovala možnosti jaksi rozvoje lyžařských areálů. A když jsem viděl jenom v oblasti Ropitnice, kam teda my jezdíme, tak tam jaksi bylo návrhu mnoho nových lanovek, mnoho nových sjezdovek, nevím přesně, kdo by s nima i jezdil, jo? Takže na tohle se chci zeptat, jak to vypadá teď. Další věc je, když jsem, už se to možná taky změnilo, ale někdy jsem tam byl a byl jsem na rychlovských boudách, měl jsem povolení, že jsem tam měl něco přednášet, že jsem až nahoru na rychlovskou boudu, takže jsem tam mohl autem, ale po té splněné cestě jsem nesměl na kole. Tak jestli, jak si tyto paradoxy už se změnil, myslím, že trochu jo. Další teda, co se chci zeptat, ještě si nezmínil, možná jim je trošku ono, že to dáno zákonem o tom krnapu, ale bez povolení jsou zakázány paraglidy. Mě teda ten člověk, který se speciálně jako v té Rokytici rozeběhne nahoře po té sjezdovce, pak někde teda jako 100 metrů ve vzduchu a pak teda někde buď to přistane nebo spadne někde dole v údolí, většinou teda přistávají, občas tam vypadají. Tak nepřipadá, že by působil takové ohrožení toho parku. A další, co teda je ještě nezodpovězený, je zasněžování. Zase moje zkušenosti z těch západních Krkonoš je, že teda tam v poslední době se to zasněžování teda opravdu jaksi rozvinulo. Nevím přesně, jestli je to územní plán, nebo jaksi nějaký rozvojový plán, třeba Rokytnice počítá s dvěma obrovskými jezery, které tam budou jako zdroj vody pro zasněžování. A když tam člověk je, a teďka tam prostě ty děla běží, jako jedna věc je, že to zůstává na té sjezdovce, ta sjezdovka je stejně prostě nějaká tráva. To, druhá věc je, že prostě ten vítr to odnáší na stromy, ty stromy, na těch stromech už visí docela obrovské množství ledu občas. A další věc, která je, že teda ty děla vydávají třeba celou noc docela silný hluk. Jo, já vím, že prostě tam ty sjezdovky jdou opravdu do té první zóny, tam byla snaha i teda to, myslím, že zatím naprosto neúspěšná, jak si to v té první zóně omezit. Dokonce vlastně město Rokytnice tenkrát jako tím se zadlužilo a postavilo až nahoru na tu vysouhoru lanovku, kterou postavilo v technologii tak, aby mohla být používána v létě. I když od začátku měli prostě od toho krnapu povolení jenom, že bude s ním být provozovaná v zimě. Takže prostě je asi tak dvakrát tak drahá, aby tam mohli jezdit i pěší a vystupovat v létě, takže to tam nahoře prakticky zastaví ta sedačka. Takže tam jsou do dneška jako velké tlaky, co já vím, prostě, aby to mohlo být provozovaný v létě. Takže to je pár dotazů. Jirka, ještě připomenu. Já zkusím svoji první a poslední k tomu prvnímu asi na úvod, potom podrobně zmůže ještě Jirka Hušek asi říct konkrétnější data, protože jak si správně říkala, jak si Jirka taky přiznal hrdě, tak byl členem té expertní komise. Pokud jde o další rozvoj sjezdového lyžování v Krkonoších, tak v roce 2007, tuším, Správa Národního parku evidovala přes stovku námětů na nové sjezdovky, nové vleky, nové lanovky v Krkonoších.
Každý s každým návrhem se chodilo zvlášť, každý návrh spatřil světlo světa v rozlišnou dobu a podobně. Nikdy ten, kdo s tím návrhem přišel, vlastně nevěděl, jestli jde s naprostým nesmyslem, nebo jestli jde s něčím, co je přijatelné, není přijatelné. Veřejnost nevěděla, jestli, když se tohle povoluje, jestli je to, protože je to ještě přijatelné, nebo jestli je to, protože ten člověk věděl, za kým má jít a jak mu hodnou informaci podat a podobně. V roce 2007 se Svazek města obcí sesbíral všechny ty návrhy, které byly na stole, předložil je v rámci tzv. Generelu rozvoje sportovních aktivit, zimních sportovních aktivit v Krkonoších a posoudila je expertní skupina složená z lidí, které je těžko někdo může podezřívat z toho, že by byly ve vleku vlekové lobby nebo lyžařské lobby, protože jde vesměs o lidi, kteří mají svůj kredit v ochraně přírody, je nespochybnitelný, ať už jde o Jirku Huška, pana profesora Fantu, Otu Švarce, našeho náměstka pro ochranu přírody na správě KNAP, Pavla Klimeše, který je výraznou osobností, především regionu východních Krkonoš. A teď nevím, jestli jsem na někoho zapomněl, tam ještě byl. A tahle skupina posoudila všechny ty návrhy z toho hlediska, jestli je vůbec možné, jestli vůbec má cenu, když to hodně zjednoduším, jestli vůbec má cenu, aby ten potenciální investor na tom projektu dál pracoval a vůbec uvažoval o tom, že ho předloží k nějakému posouzení. A z těch více než 100 projektů řekla u tuším 630, že o tom lze uvažovat. To znamená zhruba o třetině, o dvou třetinách těch projektů řekla, že na ně můžou rovnou zapomenout. Tím primárním kritériem bylo, že žádné další sjezdovky a lanovky v Národním parku udržme sjezdové lyžování v dosavadních lyžařských areálech, v ochranném pásmu Národního parku, nikoli v parku. A pokud něco v parku, tak jedině v případě, že to tomu parku pomůže. To znamená, že mu ulehčí někde jinde. Že například propojí nějaké dva velmi blízké sjezdové areály, tak aby se tam lidi mohli mezi nimi přepravovat na lyžích a nemuseli objíždět půl Krkonoš autem a přispívat k už tak tedy přehuštěným krkonošským silnicím, včetně negativ dalších, které z toho vedou, ať už nutnost velmi častých oprav těch silnic nebo emisí, které ta auta působí. Všechny ten verdikt té komise v žádném případě neznamená souhlas Krkonošského národního parku s 630 novými vleky a sjezdovkami. Znamená to, ano, tyto projekty má smysl předložit do posouzení vlivu na životní prostředí a posouzení naturovým posuzovatelem. To znamená, jestli ty projekty nemají negativní vliv na předměty ochrany soustavy Natura 2000, protože Krkonoše jsou, jak už jsem říkal, evropsky významná lokalita Natury 2000 a zároveň jsou v naší oblasti jako celé. Pokud jde o zasněžování, tam se trochu omlouvám, protože nejsem moc odborník, takže nedokážu odpovědět na všechny otázky, který si jako k tomu vnesl. Jistý je, že vzhledem k tomu, že naprostá většina sjezdovek a lanovek Krkonoších je ve vnitřním ochranném pásmu, tak a ty sjezdovky jsou zkrátka dobře jako naprosto pozměněná lokalita, tak nám zasněžování ani nějak vážnost nevadí. Dneska je zasněžování na komerčních sjezdovkách prakticky na 100%. Z hlediska hydrologického režimu, aspoň pokud je mi známo, to taky nepůsobí žádný problémy, protože v Krkonoších je vody dost. Ale předesílám týhle otázce, že necítím se jako dostatečně odborně fundovaný na ní odpovídat, protože to není věc, kterou bych za těch 9 měsíců, co tam pracuju, nějak konkrétně řešil. V každém případě měli to snižování v ochranném pásmu, nevidíme nějaký zásadní problém. Problém samozřejmě nastává ve chvíli, kdy ta sjezdovka se nachází v nějaký přísně chráněné zóně Národního parku, to znamená v místě, kde
Například, když se změní ten klimatický režim, to znamená, je tam uměle prodloužená doba sněhové pokrývky, tím pádem uměle zkrácená vegetační doba, což je třeba příklad vrcholu Lysé hory, tak tam je samozřejmě se zasněžováním zásadnější potíž. Ale pokud tak vrcholu Lysé hory se nezasněžuje uměle. S Lysou horou je problém samozřejmě s tím letním provozem lanovky trvalý, to je taky jeden z mála problematických bodů, které vlastně ta expertní komise nedokázala rozetnout. Město Rokytnice pochopitelně z důvodu nějaké aspoň dlouhodobé vysněné finanční návratnosti té investice neustále se snaží ten letní provoz prosadit. Je to 14 dní, co zpráva k nám dostala dva na sobě nezávislé posudky různých variant možného letního zprovoznění vrcholu Lysé hory. A oba dva ty posudky jsou ve všech těch variantách zcela jednoznačné, to znamená, že doporučují stávající variantu a z hlediska ochrany přírody variantu zkrácení současné lanovky pod hranici první zóny a potom tedy, že by bylo možné i letní provoz. Ale není možné povolit letní provoz, když dnes vede lanovka až nahoru do první zóny. Tam na Lysé hoře je to velmi významná součást té arktické tundry, velmi významná lokalita, především z geomorfologického hlediska. Tam se nacházejí mrazové formy půd, které především tedy v létě jsou velmi náchylné na mechanické poškození a tam pohyb takového množství osob, které by tam vyvezla lanovka, by byl i podle těch nejnovějších posudků pro tu přírodu nepřijatelný. Možná by bylo něco jiného, kdyby tam lanovka nevedla, takže by tam možná mohla vést nějaká nová značka, ale při kapacitě té lanovky by to nebylo přijatelné. Teď jsem ale, jak jsem se také zalo... Ještě jsi měl paraglidy a cyklu. Paraglidy, to je jedna z aktivit, pro které platí to, že na území Národního parku je jediné místo k tomu vyhrazený. Paragliding má vyhrazenou Černou horu. Lysá hora má problém, o kterém jsem právě teďka mluvil. Když se paraglidista bude rozbíhat po mrazové půdě, tak to poligonální půda neudělá dobře. I když to vypadá, že člověk, i když má na sobě padák, takže neváží člověk, ale to jsou opravdu ekosystémy, které jsou na to mechanické poškození velmi citlivé a nejenom lidské. Je třeba jeden z důvodů, proč dnes správa Krnav zasahuje v některých dříve uměle osázených částech té arktické tundry, kde se až do roku 1991 vysazovala kleč v dobré víře, že se tak pomáhá zvyšování retenční schopnosti krosných hřebenů, což se ukázalo, že byla víra sice dobrá, nicméně, že ten rozdíl mezi smrkovými loukami bez kleče, nebo respektive s mozaikovitou klečí a zapojený klečovým porostem není zdaleka tak významný, jako ty škody, které ta kleč udělá na flóře té tundry a právě na těch mrazových půdích jeme. Jo, cyklistika na rychle. Ano, cyklistika na východách. A to je obecnější dotaz, který stále ještě není úplně vyřešen. Na východách vyřešen je. Na východách už se vám nestane, že povedete poslušně kolo do kopce po žluté značce a proti vám pojede jeep zprávy Krnav, ze kterého vyleze strážce a bude vás pokutovat, protože tam chodíte, když ho povedete, tak nebude, ale kdybyste na něm měl, tak by vás musel pokutovat, protože tam na kole jezdit nemůžete. Ty zpevněné cesty jsou vyhrazené jako cyklotrasy, nicméně v Krkonošském národním parku ještě celá řada zpevněných cest zbývá, které, po kterých třeba můžou jezdit majitelé chalup a auty, a přitom není tam zákaz jezdu auta, je tam zákaz jezdu cyklistů. Takové cesty stále ještě máme a postupně je ve spolupráci s městy a obcemi vytipováváme a tam, kde to jde jenom trochu, tak se cyklistický provoz startuje.
Teď aktuálně se to týká celkem realizované byly případy dvou takových velmi křiklavých případů, Luční bouda a Labská bouda, kdy na Labskou boudu i Luční boudu vedou asfaltky a nezbyly tam cyklisté, na obě boudy mohou. A letos se vyhrazovala Východská bouda, vyhrazoval se úsek na Vosevskou boudu z cesty zvané Terex nebo Janouškova, což je zase asfaltka a z ní odbočuje zpevněná cesta, nikoli asfaltová, ale zpevněná cesta na Vosevskou boudu, po které běžně jezdí personál Vosevské boudy autem. Nebyla zprovozněna v zásadě proto, že byla obava z toho, že cyklisti budou jezdit dál. Tak těchto obav se zpráva tak napostupně zbavuje a začíná věřit lidem, že když dojedou k zákazu výjezdu, kde si můžou dát pivo, tak si to pivo dají a pojedou zase domů. A zatím se teda osvědčuje, že to tak v 97,5% případů. Jako vždycky si určitě najdou jedinci. Kuba říkal, že 4 hodiny je moc, když jsem dával, uplynulo daleko díl, takže já bych přidal také slovo dalším. Na západ od Krkonoš máme teda Jizerské hory, v Jizerských horách máme také sjezdovky, ale myslím si, že tam zdaleka netvoří tak velké problémy. A vůbec ty hory mají jiný charakter a zase tady máme šéfa nejvyššího jaksi zprávy Chákal, takže bych dal slovo jemu. Dobře, já se budu snažit být stručnější než Kuba a děkuji jemu, protože on spoustu těch věcí, které bych musel povídat já, takže to za mě. Oni ty problémy jsou víceméně univerzální a v podstatě je jedno, jestli ta chráněná krajina má status národního parku nebo chráněné oblasti, nebo je to maloplošné, zvláště chráněné území, jakékoliv kategorie. Ty problémy jsou víceméně univerzální a potkáváme se s nimi napříč celou Českou republikou. Jak říkám, já s Kubou souhlasím téměř ve všem, hrubě nesouhlasím s tím, že jediná životaschopná populace Tetřívka je v Krkonoších a potom v Krušních horách. V Krkonoších možná nějaký Tetřívek je, ale v Jizerských horách je jich tedy jako nasedlo. Je tam vyhlášena ptačí oblast Natrová, kde je předmětem ochrany je Tetřívek a skutečně to je snad jediný problém, který s Kubou mám, jinak všechny ty věci, které tady říkal, tak byly v pořádku a byly korektní. Můžu uvíct jenom na pravou míru jednou větou. Já bych to jenom jednou větou uvedl na pravou míru. Ono to je tím, že já jsem zapomněl na úvod říct, že Krkonoše a Jizerské hory je jedno pohoří, které je v západní části chráněno ve statutu chráněná krajinná oblast a ve východní a střední části chráněno národním parkem. Tak já děkuji, protože kdyby mi nevzal ten mikrofon z ruky, tak se to musel říct já. Protože už v roce 1922 tady byl záměr na vyhlášení jednoho velkého národního parku, který měl zabírat současný Krkonošský národní park a současnou Chákal Jizerské hory. Nedošlo k tomu a fakticky ty dvě pohoří se vyvíjela samozřejmě historicky společně a i ta ochrana přírody nějakým způsobem, byť paralelně v některých obdobích, tak se vyvíjí společně a v podstatě ty hory máme jako jedny a jako společné se všemi pozitivy i problémy. Já bych přece jenom z těch Jizerek a z Krkonoš se pokusil zobecnit kousek dál, byť v těch Jizerkách zůstanu na samém počátku. Kuba už tady říkal o problémech s lesem v Jizerských horách a v Krkonoších. Pochopitelně v Jizerkách stav lesních ekosystémů je obrovským tématem pro lesníky i pro ochranu přírody. Obrovskými tématy dalšími jsou také ostatní aktivity lidské, ať už to jsou rozvoje sídel, ať už to jsou rozvoje průmyslové výroby a všeho možného. A v poslední době, v posledních desetiletích, tady vyvstal problém, nebo ne problém, ale téma další, které je postavitelné na roveň všem těm úhelným problémům. A to je téma skutečně sportu a rekreace v přírodě nebo ve volné krajině. Ten boom sportovního a rekreačního využití je skutečně otázkou posledních několika málo desetiletí a téměř se překrývá s
tou dobou po společenské změně před 20 lety. Tehdy se změnilo leccos, změnilo se společenské řízení a změnil se taky styl života. Změnily se ekonomické podmínky pro život lidí a výsledkem bylo to, že lidé začali žít aktivněji, začali mít více volného času, byť mnozí říkají, že to není pravda a v průměru velmi zbohatli, byť zase většina lidí říká, že to není pravda, ale to jsou objektivní fakta. Výsledek je ten, že ti lidé samozřejmě s těmi penězi a s tím volným časem a jaksi s potřebou aktivity hledají uplatnění a to uplatnění nacházejí v outdoorových aktivitách, nacházejí to uplatnění v přírodě a pochopitelně dochází k určitému křížení zájmu mezi ochranou přírody a legitimními zájmy lidí na sport, na rekreaci jako takovou. Takže v té poslední době, v těch posledních letech ochrana přírody jako institucionální začala brát na vědomí, tenhle ten problém je velmi vážný. Já pokud tě mám mluvit nikoli za národní parky, které jsou v Republice 4, ale víceméně univerzálně za chráněné krajinné oblasti, kterých je 25 a které jsou soustředěny pod agenturou ochrany přírody a krajiny, tak tento problém začal být velmi aktuální v naprosté většině krajinných oblastí v České republice. Někde více, někde méně. Jizerské hory jsou samozřejmě jedny z těch velmi exponovaných, nejsou tak exponovány tím pobytovým cestovním ruchem jako Krkonoše například, ale zase je tam problém ten, že ta dostupnost hor je podstatně lepší než Krkonoš, je tam to zázemí těch velkých měst aglomerace Liberecké a Hlinecké, kde přímo žije vlastně na úpatí hor asi 200 000 lidí, do Prahy 3/4 hodiny na Černý most autem, autobusem to je o 20 minut dál až do hor, blízko jsou Drážďany, blízko jsou další prostě velká města v okolí a výsledek je ten, že ty Jizerské hory jsou takovým přirozeným rekreačním zázemím na ten dojezd pro jednodenní anebo půldenní rekreaci. Jsou další chráněné oblasti, které jsou velmi exponovány návštěvnicky, pochopitelně tradiční Český ráj, pochopitelně Moravský kras, Český kras a mohl bych mluvit o dalších. Jsou některé, které mají to štěstí, že toho času zatím tak exponovány nejsou, nicméně to otázka dalšího času, kdy to nastane. Takže agentura ochrany přírody a krajiny jaksi začala pocitovat tu váhu této problematiky a začala se tím nějak snad koncepčně zabývat. Říkám, východiska jsou ta, že tady existuje nějaká ochrana přírody jako společenská objednávka, která je v podstatě dána zákonem a těžko mít za zlé státní správě, že jak si striktně trvá na tom, čemu byla zřízena, to znamená k provádění zákona a k péči o jeho dodržování. Na druhé straně jsou tady velmi významné rostoucí společenské zájmy, společenské objednávky na využívání volné krajiny, na využívání přírody. Domnívám se, že ty nůžky v současné době jsou poněkud otevřeny a že ten prostor pro tu dohodu je relativně velmi malý. Změna samozřejmě lze očekávat a teď jde o to, kterým směrem to půjde. Jestli ty nůžky se budou zavírat tím, že se budou kastrovat stávající zákony, zejména zákon o ochraně přírody a krajiny, nebo jestli zůstane tento zákon nebo tyto předpisy petrifikovány a bude se trvat na tom, aby se změnil přístup lidí zásadně, aby se vymístili z těch chráněných území. Ani jeden z těch kroků nebo ani jeden z těch směrů samozřejmě není správný, ale najít nějakou balancovou vyváženou rovnováhu je velmi obtížné a je to, jak říkám, jedno ze základních témat ochrany přírody.
v Jizerských horách, pochopitelně problémem jsou lesní ekosystémy, jejich stav po místní kalamitě před 20 lety, jejich postupná obnova, která zdaleka ještě není vyřešena, protože se objevují další problémy, například s poškozením lesních půd, dlouhodobé vlivy, které nebyly očekávány a které se objevují s problematickým genofondem lesních dřevin, které tam byly vlastně jako náhradní vysázeny a podobně. Ale to je takový problém, který prostě běží a se kterým snad umíme nějak pracovat a který se nějak vyvíjí. Ale kromě toho velkým problémem, velkým tématem je to rekreační a sportovní využití. A když se podívám na to, jaký čas nám na zprávě KKO zabírají jednotlivé kauzy, které se týkají lesa a jednotlivé kauzy, které se týkají rekreace, tak nemám to procenticky samozřejmě exaktně spočítáno a řekl bych, že je to 9:1 ve prospěch té rekreace. Takže říkal jsem, že agentura ochrany přírody tento problém vnímá jako velmi vážný. Jak si interně se nám podařilo dát dohromady takovou pracovní nebo odbornou skupinu v rámci agentury, která se zabývá vlivem rekreace, sportu a turistiky na chráněná území a snaží se sladit všechny zájmy, které sladitelné jsou. Bude tady ještě jeden problém v tom, že na různých chráněných územích je praxe v ochraně poněkud odlišná. Někde je to dáno objektivními podmínkami místními, regionálními, objektivními podmínkami přírodními, které jsou rozdílné a veřejnost to někdy těžko chápe, že v jednom území je jedna aktivita možná. Pokud tady Jirka říkal o tom paraglidingu, tak v Národní přírodní rezervace Raná, tam je paragliding naopak velmi žádoucí, protože na těch stepních společenstvech ten vliv těch parážkářů tam byl velmi žádoucí, je to součástí managementu toho chráněného území. Na druhé straně, pokud zase se budou ti lidé rozebíhat na té Lise hoře, na těch polygonálních půdách, tak tam ten problém nastává. Takže to jsou objektivní rozdíly, které určitě existují a které musíme umět lidem vysvětlit a sdělit. Ale potom jsou také problémy v tom, že spousta těch rozdílů je subjektivní, že ta praxe státní správy nebo praxe ochrany přírody v těch jednotlivých chráněných územích prostě závisí na tom, jaké mají ti konkrétní lidé zkušenosti, jaké mají odborné zázemí, jaký mají světonázor, jakým způsobem se prostě, jak jsou zvyklí komunikovat a spousta takovýchto obtížně uchopitelných, nicméně ve svém konci důležitých hledisek. Tím zájmem té skupiny pracovní, kterou tedy provozujeme, tak je to, aby se tyto přístupy těch jednotlivých orgánů ochrany přírody nějakým způsobem přiblížily, aby se nějakým způsobem neunifikovaly, ale staly čitelnými, staly pro ty návštěvníky a pro ty sportovce předvídatelnými a abychom byli schopni s těmi rekreanty a sportovci pracovat jako s partnery a najít nějaký společný průnik a nějakou prostě udržitelnost té rekreace, sportu a vůbec návštěvnosti. Návštěvnost jednotlivých chráněných území se v posledních letech strašně zvedla a to, co bylo možné před 100 lety, už je obtížně možné teď. Jizerka před 100 lety byla jako jediná taková sportovní aktivita v uvozovkách nebo pobytová aktivita byla běžící turistika. Nic jiného nebylo. Potom začalo před 100 lety horolezectví, kde vlastně těmi svahy tam bloudilo pár, řekněme,
zvláštních lidí, zvláštních typů, kteří se potkali jednou za půl roku, když na sebe narazili a bylo jich tam tolik, že by se to nechalo spočítat na prstech asi dvou rukou. Dnes je to tak, že pěší turistika samozřejmě trvá dále, k tomu přibývá masivní rozvoj cykloturistiky. Horolezců už není 20, ale už jich je 20 tisíc jenom registrovaných a k tomu přibývají další neregistrovaní, k tomu přibývají další outdoorové řekněme cestovní kanceláře anebo outdoorové agentury, které vodí klienty za horolezectvím jako za jednou z mnoha atraktivit. To zatížení toho území je podstatně větší a to, co bylo možné prostě před těma 100 lety nebo 50 nebo 20 lety, tak se najednou stává docela problematickým a docela obtížným. Tak já si myslím, že asi jako to expoze teďka moje to stačí, že bych se zamotával jako potom do spousty dalších konkrétních věcí, na které možná dojde. Já budu mít k Jirko Juškovi jenom jednu otázku. Já tady, když v zimě ty jízerky navštívím, tak mě tam docela překvapuje to, jako samozřejmě to není věc vlastně jako státní správy nebo něco takového, ale ty lidi, co tam jdou, vlastně na rozdíl od těch Krkonoš, mají vlastně hrozně málo možností těch vlastních Krkonoš nějakého teda slušenčeho si dát to pivo, teda, jo? Já jdu vlastně z jedné strany z Nový Louky a pak až vlastně na Smědavě teprve jako je jedna hospoda, kde teda stojí fronta, už udělají samoobsluhu a stojí fronta lidí a tak dále. Jo, jsou tam některé jako v podstatě místa, která by byla ideální, ještě jsem zapomněl teda přesně jedno místo, kde je teda to jídlo, a zase tam stojí fronta. Jo, jestli i tímhle tím způsobem nějakou iniciací se nedá trošku ovlivňovat jakoby i ten pohyb těch lidí. No možná, že tím, když tam to jídlo není, že tam nechodí potom, když to se mi zdá. No, ono je to trošičku jinak právě, ale otázka zní, pokud to tam není, nebo pokud tohleto je věc, která je špatně, tak jak by to bylo dobře, já to nevím. Já jsem v tomhle případě poměrně staromilec, protože po těch horách jezdím už taky asi 40 let na těch běžkách. Pamatuju si dobu, kdy stopa čekala na tu směnovou od té hospody k hospodě, kdy žádná stopa vyřízená tam nebyla, když jsme přijeli v 8 hodin autobusem nahoru, tak jsme si stopu šlapali těch 17 km a ten čaj a tu housku jsme měli paťou na zádech a ono to fungovalo. Jo? Měli jsme z toho nádherné zážitky. V současné době je to tak, že tam je luxusní lyžařská magistrála, kde jsou vyříznutý dvě stopy na klasiku a široký pruh 4-4,5 metrů na skating. Potom se prohání několik tisíc lidí na knajpě v centru hor v průměru za den, když je trošku pěknější den, tak tam bývá 3 až 5 tisíc lidí. A co s tím, že to je prostě otázka, která je velmi těžká, protože jak si národ to takhle žádá, národ to má, ale jde o to, jestli prostě ten národ potřebuje k tomu ještě na nějakou další infrastrukturu zásadní nebo ne. Já si myslím, že to je právě otázka toho vybalancování. Nejenom tady nejde úplně o ochranu přírody jako takovou, ale tady o to, co se s těma horama jako takovýma děje. To už je obecnější záležitost. Ty hory přestaň být vnímány jako hory a stávají se tělocvičnou se všemi negativními důsledky. A ono to potom najednou ty lidi taky docela zaskočí. Ono je to zaskočí třeba, když se změní počasí a on tam teda vyjede nahoru bez bundy, vyjede nahoru bez toho paťahu, vyjede nahoru beze všeho. Najednou ho počasí zaskočí a on je jaksi mimo a zachrání ho horská služba, anebo je to o poměrně dramatických návratech. No a co teď? Ten člověk pochopí, že je v horách, že musí změnit prostě vzorec chování, anebo naopak požaduje to, aby ty hory byly ještě kultivovanější, aby měl každý kilometr prostě možnost se schovat, aby po dvou kilometrech měl možnost se schovat a dát si pivo nebo krok. To je
to je těžká filozofie možná, ale prostě je to celkový problém nebo celkový pohled na životní styl lidí v přírodě. A to je zásadní věc, kterou je potřeba diskutovat. Pochopitelně zase ta pravda nebo ta realita bude někde mezi. Na té trase, o které jsem mluvil z Bedřichova na Smědavu, tak tam jsou v současné době dva kiosky, které tam vznikly a jsou provozovány se souhlasem zprávy HKO, jsou to jako stavby dočasné, je to provozováno bez velkých problémů, je to na Řebínku a právě na Knajpě, takže tak po necelých 5 kilometrech od sebe, což si myslím, že z hlediska dojezdu těch lyžařů není žádný problém, protože pro toho sportovce je to 15 minut a pro mámu s dětmi je to nějakých 3/4 hodiny pětní procházky. Takže to pochopitelně možný je, ale je potřeba si uvědomit, že každý takovýhle místo, který si tam prostě vytvoří navíc, tak to je nějaký kondenzační jádro pro nějaké další problémy, pro nějaké další zatížení toho území. Ať už tím pobytem těch lidí vlastním, protože se tam musí někde prostě rozmístit po okolí, nebo jim tam musíme připravit nějaké sezení. Je to potřeba, samozřejmě k tomu patří záchod, patří k tomu nějaké odpadové hospodářství, patří k tomu zásobování těch kiosků. A to zásobování samozřejmě se nedá dělat vlastně na zádech, jako to by si bývalo, ale je to v zimě na skútru, v létě autem. Zase jsou to prostředky, které se motají potom mezi těma lidma, mezi cyklisty a mezi lyžaři. A ono těm lidem potom taky začíná vadit a teď jde o to, kde je ta migrace únosnosti. Ono je to o tom, že vlastně lidi chtějí a najednou zjistí, že vlastně jim to tak až úplně nevyhovuje a že ten, jak si jejich výběrový luxus je příliš veliký, a že Piráti někde zase kousek toho klidnějšího a trošku ty romantiky a podobně. Jo? Takže nakonec je to tak, že ten cestovní ruch se nějakým způsobem rozvíjí, ale zdá se, že minimálně v některých lokalitách už trošku požírá sám sebe a začíná vlastně stravovat tu atraktivitu toho území, kvůli kterému vlastně vznikl a kvůli kterému tam byl doveden. Jo, a tohle to je, a ochrana přírody je pochopitelně velmi jaksi vážným hráčem v chráněných územích v tomto procesu, ale není jediným. Je to spíš otázka toho celkového jaksi životního přístupu a životního stylu. Já takhle děkuju. Jak musím říct, že přesně v těch Jízerkách, skoro na rozdíl těch Krkonoš, ještě docela dost těch míst, i v těch Krkonoších je znám, kam teda ty lidi opravdu nepřijdou a kde se dá jít jako nějakou tu hodinu jako člověk, jak si, aniž jsou tam ty davy, jsou na té magistrále, tak tam jako jsou nějak ty běžkaři hrozně agresivní, teda takový seš Krkonoší, to jsou opravdu, je to jako ta tělocvična. A já myslím, že mě jako Jirka tímhle tím trošku udělá takový docela oslý můstek pro to, abych uvedl třetího řečníka, který asi pustím na své místo tady, protože tady k tomu má data projektor. A to je Honza Melichar, jaksi z mého pracoviště, kde pracuju, z Centra pro otázky životního prostředí. A tam se snažili nějakým způsobem, to jsem teďka udělal asi špatně. Technika spadla to, že jsem ji vypil. A za chvíli to bude. Vlastně trochu dneska ta společnost je tedy, že jo, peníze jsou až to poslední. Ale, nebo ne, až to první, tak si to ani nemůžu říct správně. Ale právě nějakým způsobem vlastně se pokouší vyčíslit, jakou peněžní hodnotu má pro člověka rekreace, jaký má pobyt v přírodě a na druhou stranu potom i peněžně vyčíslit, na to už jsme tady měli vlastně i jiné odborníky, jak si hodnotu té přírody a možná, že třeba tady je i nějaká cesta, kde potom jako se vlastně tyhle ty závěry, já už to radši nechám na Honzovi, dají teda použít při managementu té krajiny a těch chráněných území. Nebo chceš to klikat?
Jo, já zas. Až se mi to povede, tomu domluvě, že mi to odmítal. Ještě ne. No tak ještě... Tak už to vidíme tady, takže je to dobré. Vidím, to je můj časem. No takže já budu tady. No jak chceš, nebo si to půjde časem. Já bych na to rád viděl. No, tak jsem. Viděl, co přednášení. No. Tak můžeme takhle. Dobré odpoledne. Dnes není 5. prosince, jak slide inzeruje, ale 5. října, takže ještě není čas Vánoc. Já zde budu prezentovat vlastně výsledky našeho výzkumu, který jsme realizovali v Centru pro otázky životního prostředí na Univerzitě Karlově v Praze v roce 2005 a po 2007. Vlastně, co tady bylo zmíněno kolegy, je vlastně nějaký společenský konsenzus a vlastně nějaká volba toho, kdo rozhoduje o využití území. A samozřejmě ten společenský konsenzus může být postaven na různých kritériích. Samozřejmě jedno kritérium, které je možné, může být vlastně ekonomická efektivnost. A smyslem tohoto cvičení nebo toho výzkumu je vlastně odhadnout rekreační přínosy, které zmiňovala Jirka, pro určité typy rekreačních aktivit. A samozřejmě lze i vyčíslit odhady pro samotnou přírodu, různé typy ekosystémů, různé druhy živočišných druhů a tak dále. Smyslem vlastně toho odhadu je teda podklad informace, jakým způsobem si lidé hodnotí ty jednotlivé aspekty. Samozřejmě, když si hodnotíte, má pro vás hodnotu běžné komodity, které si nakupujete, obdobné může být v případě rekreace, nějakým způsobem se spotřebovává a má pro vás hodnotu. Problém je ten, že v případě běžných komodit tam existuje tržní cena, která prostě značí nějakou cenu té komodity. V případě rekreace žádnou cenu nemáme, žádný vstupní poplatek nebo až na některé výjimky u nás není zaveden, tak vlastně nějakým způsobem ty rekreační hodnoty vyčíslit. Samozřejmě jiné rekreační hodnoty budou pro pěší turisty v Jizerských horách, jiné budou pro cyklisty, jiné samozřejmě bude pro sjezdové lyžování. Další aspekt, co se teda ocení, jak jsem říkal, jsou typy ekosystému, o kterých tady kolegové hovořili. Jednou z možností samozřejmě je ohodnotit pro tu společnost, jaký má ekonomický význam třeba ten tetřívek. A je to pro to rozhodování, jestli prostě tam mít měkké formy turismu nebo tvrdší formy turismu, nebo čistě zamezit vstup rekreantům a že společnost si cení právě těch druhů fauny a flóry, tak argument pro to, ekonomický argument pro to, aby tam ty formy turismu nebyly. Tak, ekonomii o tomto, kde vlastně nejsou ceny nastaveny, mluvíme o pozitivních externalitách a jak jsem říkal, je to argument pro management ochrany přírody, samozřejmě pro lesní hospodaření, protože ať už ekosystémy nebo lesní ekosystémy poskytují různé druhy užitků, samozřejmě je to dřevo, samozřejmě může to být rekreace, ale potom jsou to další vlastně mimoproduční funkce, jako třeba nějaké ukládání uhlíku v souvislosti se změnou klimatu, relevantní problém nebo protierozní funkce, klimatické funkce a tak dále. Takže mluvíme vždycky o volbě, kterou ten management má ty krajiny, nebo prostě v našem případě to bude asi AOPK nebo ten národní park. A tady mít
prostě smysluplný nějaký podklad pro to, jaký ty jednotlivé typy funkcí mají ekonomickou hodnotu. Tak, poprosím dále. Samozřejmě ta hodnota, jsou různé teorie, které samozřejmě říkají, jak ta hodnota je, jak vzniká, jak z čeho je tvořena. Ekonomická teorie v současnosti používá subjektivní hodnocení, to znamená, jakým způsobem si lidé hodnotí ty jednotlivé komodity, případně je to přeneseno na to jako životní prostředí, tím způsobem přiřazují hodnoty, ať už teda rekreaci, nebo tím chráněným druhům a ekosystémům. Samozřejmě to na tom typu vymezení, jaký pohled prostě na věc zaujmeme v tom případě. To ekonomické pojetí v současnosti, jak jsem říkal, subjektivní teorie hodnoty, to znamená, vycházíme z nějakého antropocentrického přístupu. To samozřejmě se děje v vašem případě, vy se rozhodujete při nákupu běžné komodity, jestli dáte peníze na tento statek nebo na jinou komoditu v obchodě, tak obdobný vlastně princip je potom při tom ekonomickém hodnocení třeba ekosystémových služeb různých typů území. Tak můžeme dále. Ekonomové potom rozlišují různé typy nebo druhy těch užitků, těch hodnot, ať už jsou to přímé užitky, což je třeba dřevo, nebo potom samozřejmě přímo spotřebováte tu rekreaci, chodíte do lesa, nebo do Jizerských hor, nebo do Krkonošského národního parku a přímo spotřebováte tu rekreaci. Samozřejmě lidé mají nějakým způsobem i morální nebo nějaké altruistické hodnoty, ať už pro můžete vyjadřovat hodnoty pro budoucí generace, nebo samozřejmě z pozice toho, že ten druh existuje, má právo existovat, a pak mluvíme o existenční hodnotě. A my jsme se právě na základě toho našeho výzkumu jednak samozřejmě tržní hodnotu dřeva, to, co třeba je těženo nebo bylo těženo v Jizerských horách, chce vyčíslit tržní třeba cenou toho dřeva. Samozřejmě nejsou známy hodnoty, jaké jsou přínosy nebo užitky z té rekreace na jedné straně, no a na druhé straně pak ta méně hmatatelné pojetí té hodnoty, ta existenční, tak to jsme se právě snažili vyčíslit. Ty rekreační benefity, ty přínosy a právě tu existenční hodnotu v případě té v podmínkách České republiky. Tady je stručné shrnutí toho projektu, jak jsem zmiňoval, od roku 2005 do 2007. Odhad rekreačních a estetických teda hodnot. Bylo to realizováno pro Jizerské hory, pro centrální část Jizerských hor. Dále jsme odhadovali rekreační hodnotu, samozřejmě ty můžete přisuzovat, protože jsou městské parky v Praze navštěvovány, tak to samé platí pro městské zelené oblasti v Praze. A pak odhad existenční hodnoty pro vybraný druh systému Natura 2000. V našem případě to byl Čáp černý. Samozřejmě obdobnou logiku můžete realizovat pro třeba tetřívka nebo samozřejmě pro jiné druhy. A v literatuře se, nebo zahraničí se objevuje i hodnocení samozřejmě dalších druhů a ekosystémů. Tak tady je ten příklad hodnocení teda rekreační hodnoty městských lesů a parků v Praze. Realizovali jsme ten odhad pro tuším 20 hlavních městských zelených celků. Musím dále. Tak. Vlastně ten odhad byl realizován na základě tzv. Metody cestovních nákladů, to znamená, ta rekreační hodnota je odhadována pomocí toho, jakým způsobem se lidé nebo kolik vynakládají peněz na cestu do té lokality, kde se rekreují, a čas, který na té cestě stráví z domova, to znamená tam a zpátek. Můžete jezdit samozřejmě metrem, můžete jezdit samozřejmě automobilem, vynakládáte peníze na to palivo a samozřejmě nějakým způsobem i vynakládáte čas na tu cestu, samozřejmě strávíte čas na té cestě.
A logika té věci je to, že lidé, kteří vlastně žijí v blízkosti těch parků, nebo v případě třeba Jizerských hor, to může být Liberec a Jablonec, tak navštěvují tu lokalitu častěji než lidé, kteří žijí dále. Na základě nějakého odhadu se právě zjistit ten rekreační přínos pro tu populaci, která nás zajímá. V našem případě to byla populace Prahy, to znamená skuteční potenciální uživatelé městských lesů tady v Praze, a zajímaly nás krátkodobé výlety do 4 hodin, které ti lidé realizují právě v těch uvedených 19 městských lesích v Praze. A ta rekreační sezóna, která nás zajímá, nebo v rámci které jsme realizovali to dotazníkové šetření, bylo od dubna do října roku 2006. A vlastně ten sběr dat, nebo to dotazníkové šetření, realizovala pro nás firma SCAC, kde jsme pro pražskou populaci vlastně získali 303 platných dotazníků. Tak. A tady jsou jednotlivé odhady, potom samozřejmě ta rekreační hodnota lze formulovat různými způsoby. Můžete ji vyjadřovat na jednu osobu a na jednu rekreační návštěvu. Může to být pro jednu osobu a celou sezónu, v případě Prahy to byl asi celý rok. A samozřejmě to můžete nějakým způsobem agregovat pro celou pražskou populaci, nebo to můžete počítat, samozřejmě rozpočítat na hektar toho lesa. V tom případě je to průměrná rekreační hodnota za sezónu a návštěvníka v korunách, takže 80 korun pro kunratický les až po 6 korun Bohnice. A samozřejmě se to odvíjí od toho, jaká je četnost vlastně návštěv těch jednotlivých městských lesích. Samozřejmě Kunratice jsou více návštěvovaná oblast než právě třeba les typu těch Bohnic. Tak. Pak samozřejmě to lze rozpočítat na hektar toho daného území a tady pak se pohybujeme řádově vlastně v tisících korunách na hektar a samozřejmě je to zase diferencováno tou návštěvností toho jednotlivého území. Jedná se teda o tu rekreační hodnotu, samozřejmě ten les samozřejmě má další typy aspektů, jako je klimatologická funkce, třeba protierozní funkce a tak dále. To bych upozornil na to, že tyto typy vlastně funkcí nejsou v tomto zahrnuty, čistě se jedná teda o rekreační přínos těch jednotlivých území. Prosím dále. Tak, druhá vlastně studie byla dlouhodobější typ té rekreace právě v Jizerských horách, který jsme realizovali v roce 2005 a 2007 a zajímala nás vlastně centrální část Jizerských hor. Zase jsme realizovali metodu cestovních nákladů, to znamená nás zajímala četnost těch návštěv těch rekreantů a jaké jsou vlastně jejich cestovní náklady do té oblasti. Tak vlastně můžu potvrdit vlastně hypotézu, že velice navštěvované Jizerské hory jsou právě z prostředí Liberce a Jablonce. V tom našem vzorku, což bylo 312 tady pozorování, tak tvořilo asi 40% respondentů právě z těchto oblastí. Našich 30% právě byla pražská populace právě z hlediska té snadné dojezdnosti do Jizerských hor. Tak, a zajímají nás jednodenní a vícedenní výlety v letním období, to znamená pěší turisté a cykloturisté. Samozřejmě tento typ výzkumu lze potom realizovat i na sjezdové lyžování a i na běžecké lyžování. Tak samozřejmě jsme se nějakým způsobem ten výzkum museli vymezit, tak jsme realizovali ty letní aktivity, které jsou dominantní a právě ta pěší turistika a cykloturistika. Samozřejmě jsou tam i další typy aktivit, které jsou minoritní samozřejmě, ale jestli mají dopad na jednotlivé typy ekosystému. Tak, si můžu prosit dále. My jsme, součástí toho šetření bylo, jakým způsobem lidé by reagovali, kdyby v těch Jizerských horách něco nastalo. Jednak vlastně tam samozřejmě v těch 70. a 80. letech došlo k degradaci lesních ekosystémů. Tak nás zajímalo to, jakým způsobem by v současnosti lidé na tu změnu reagovali, jakým způsobem
by se změnil jejich rekreační užitek a vlastně návštěvnost těch jizerských hol, kde by v té degradaci pokračoval. Pak samozřejmě nějakým způsobem management bojuje proti tomu stavu a nějakým způsobem se snaží dělat lesohospodářská opatření. Je to asi vesměs opatření na stabilitu těch lesních ekosystémů a na změnu trošku druhové skladby ve prospěch teda lesnatých dřevin, některých teda částech. Ale se nás zajímalo, jakým způsobem by lidé na to reagovali, jak by se změnila jejich poptávka po rekreaci a jejich rekreační hodnota. Další věc byla vyhlášení ptačí oblasti, to znamená, jak zase by lidé reagovali na vyhlášení, ona už teda byla vyhlášena v té době ptačí oblast a právě jakým způsobem by lidé reagovali na to, že by byly chráněny ty dané druhy, pro které ta ptačí oblast byla vyhlášena, což je tetřívek a síc rousný, terminologicky to je správně. A další možnost je, jakým způsobem by lidé reagovali na zpoplatnění vstupu. Právě ty ekonomické odhady mají jednu další výhodu v tom, že lze nějakým způsobem zpoplatnit vstup do té volné krajiny. Jednak to má dvojí asi efekt. Otázka je to samozřejmě reálné v České republice, ale z hlediska vlastně ekonomické teorie je možné vlastně využít ekonomický vlastně ten poplatek jako další zdroj v ochraně teda přírody a krajiny, pokud je dosti dostačující. A další je samozřejmě redukce té návštěvnosti, pokud je to problém. To znamená redukovat návštěvnost tímto ekonomickým nástrojem. To je samozřejmě podklad potom pro diskuzi a tak dále. To samotné dotazování proběhlo v centrální části Jizerských hor. Tady právě vidíte ty zmiňované části, které tady diskutoval Jirka Dlouhý. To znamená, dotazování proběhlo v těch místech, kde ti rekreanti se zdržují na občerstvení, což je Nová Louka, Hřebínek, Knajpa, Pomeráda, další místo bylo vlastně posledné na Smrku. Tak, pokusím dále. Tady návštěvnost tady vidět, že lidé realizují často, nebo v Jizerských horách se pohybují velice často lidé, kteří jsou tam na jeden, dva výlety, to je ta levá část toho grafu, že asi 20-30% lidí tam jezdí jenom jednou za sezónu nebo dvakrát za sezónu. Nicméně pak je tam segment vlastně návštěvníků, kteří se pohybují tam až 50krát, 100krát, až i 200krát za sezónu. To jsou pravděpodobně právě ty sportovci, kteří tam prostě vlastně sportují každý den, jezdí na kole nebo na běžkách. To znamená, oni využívají právě to místo pro tu rekreaci. To znamená, tady bych strukturoval ten vzorek teda na opravdu lidé, kteří tam jsou poprvé, nebo opravdu jezdí jednou, dvakrát v létě, v zimě. A pak je tam segment teda návštěvníků, kteří tam jezdí celkem pravidelně, vlastně skoro každý víkend. No a potom vlastně nějakými statistickými metodami, tady nebudu zabíhat do detailu, se potom odhadnou ty rekreační přínosy za výlet a za sezónu. Za výlet různým typem teda odhadu lze vlastně dojít k vyčíslení rekreačních přínosů pro ten segment pěších a cykloturistů. My jsme to diverzifikovali dosud, tu rekreační hodnotu je od 700 Kč do 200 Kč na jednu návštěvu. Samozřejmě je to rozdílné podle toho, jestli ten člověk tam jede na jeden den nebo na více dnů. A za celou sezónu potom ten rekreační přínos je do těch 6 000 do 20 000 prostě pro toho daného člověka, a který navštěvuje ty Jizerské hory. Samozřejmě se potom tyto hodnoty porovnat třeba s jiným typem turismu v těch Jizerských horách, třeba s těmi zimními aktivitami. Tak, prosím dále. Se zmiňovala ty scénáře, na které ty lidé reagovali, vlastně tam byl nějaký pozitivní efekt, že do Jizerských hor, v případě, že by ty systémy dále degradovaly, tak nějakým způsobem by se změnila jejich návštěvnost, by se snížila, tím pádem by se snížil jejich vlastně požitek z té rekreace, to je v případě 970 Kč za tu sezónu.
na případě, že dojde k nějaké ochraně ptáků, řeknu, tak ten efekt tam je zanedbatelný. No a samozřejmě se týče těch poplatků, kde byly nastavené poplatky ve výši 30 korun na návštěvu a osobu, tak ten pokles je do 2000 korun, myslím, z té rekreační hodnoty, kterou ty lidé přisuzují té rekreaci za sezónu v Jizerských horách. Právě ten vstupní poplatek, ta cena, nemá nějakým způsobem zásadní vliv na to, že by se snížila ta návštěvnost, myslím, výše toho poplatku 30 korun. Samozřejmě, pokud by se chtěla snížit návštěvnost třeba o 50% nebo 40%, tak samozřejmě pak ten ekonomický nástroj by musel být asi samozřejmě vyšší. Samozřejmě pak by se muselo i diskutovat, jaké by byly náklady na výběr třeba toho stupního poplatku. Tak další, vlastně ty hodnoty, které jsem zmiňoval, je existenční hodnota, a tady jsme právě na celé české populaci odhadovali, jaká je hodnota vlastně čápa černého. Vlastně jsme si vybrali tento druh, který není zas tak známý, jako je třeba vlk nebo rys. Vlastně nějakým způsobem neovlivňuje užitky třeba myslivců nebo lesařů. Tak samozřejmě jsme si vybrali tento druh, který není moc známý. A je teda zařízen do soustavy, chráněné soustavy Natura 2000. A v současnosti u nás asi 300 párů, myslím, se pohybuje v rámci České republiky. Jedná se teda o migrující druh. Tady jsme vlastně zjišťovali ochotu lidí jakoby přispět, zaplatit za to, že ten druh zůstane zachován po další generace. A vlastně ten odhad byl realizován na obyvatelích České republiky a vlastně ten sběr proběhl osobními rozhovory v roce 2007 a odhad hodnot byl vlastně počítán ze vzorku 12 000 respondentů. Tak, tady jsou zase odhady, no to souvisí s tím, jaký se zvolí pak časový horizont do budoucnosti, to znamená diskontní míra. A podle typu scénářů, které my jsme tam vlastně realizovali, a tady vidíte ty různé odhady hodnot, to znamená od nějaké nejnižší hodnoty ochota platit vlastně člověka v České republice od 500 korun až do 5000 korun za to, že ten druh zůstane vlastně chráněn v České republice a nevyhne. Samozřejmě tu logiku lze prostě aplikovat i na další typy druhů nebo celků, jako je národní park nebo chráněná krajinná oblast. A může sloužit jakoby podnět pro to, aby samozřejmě ty druhy zůstaly zachovány pro současné i budoucí generace. Samozřejmě lze pak velice dobře snadno porovnávat ty odhady hodnot s náklady případně na management té zprávy. Tak, můžu poprosit dále. Tady vlastně o tom, proč ty odhady jsou důležité, nebo by mohly samozřejmě přispět k diskuzi. Samozřejmě ten ekonomický odhad je jedním z mnoha informací, které můžou pro to rozhodování sloužit, je samozřejmě jediný. A jak už jsem říkal, je to široké spektrum prostě uplatnění při koncipování lesohospodářských politik nebo politiky státního životního prostředí pro argumentaci například zavádění vstupních poplatků, pokud chceme redukovat návštěvnost, zase do jaké míry by ten poplatek měl být nastaven. To jsou jedné vlastně z možných argumentů, proč vlastně peněžně odhadovat ekosystémové služby. Další informace k tomu projektu potom můžete nalézt teda v tom sborníku příspěvků a nebo pak na stránkách Centra pro otázky životního prostředí, na stránkách toho samotného projektu. Tak myslím, že v tu chvíli je to z mé strany všechno. Já děkuji Honzovi Melicharovi. Pro mě, já si z toho teda třeba je vlastně docela pozorné zjištění, že
lidem stejně přibližně zošklivý, jestli teda v těch jízerkách pomře větší kus lesa, anebo jestli tam od nich budeme vybírat 30 Kč při vstupu, jestli tomu dobře rozumím. Takže ono to s tou regulací nebo tak je docela, jako, nemá to ta zpráva asi úplně lehké, jo? Já tady to vypnu. Jestli můžu k tomuhle tomu, ono nestojí tady otázka tak, jestli vybírat regulační poplatky nebo nevybírat. Jak si právní řád České republiky tohleto neumožňuje vybírat poplatky za využívání běžné krajiny i v krajinných oblastech. Je to možné za určitých podmínek na národních parcích, ale KKO ne. To znamená, že tohle je čistě teoretický model. Samozřejmě to ukazuje určité preference lidí, určité hodnoty, nastavuje to určité možnosti regulací. Nicméně, pokud my se snažíme regulovat návštěvnost, to se snažíme, tak samozřejmě, že tam je na jedné straně taková ta klasická regulace určitými zpřísněnými podmínkami zákazy vstupu mimo značené cesty a podobně. To se týká prakticky jenom jádrových území národních přírodních rezervací, což je jaksi nejpřísněji chráněná kategorie ochrany přírody, kromě samozřejmě národního parku. A spíš jdeme tou cestou, že se snažíme ty lidi nějakým způsobem pozitivně motivovat a odklonit je z těch území, na kterých máme zvýšený zájem jako ochrana přírody, aby objektivně mohly působit nějaké škody na přírodním prostředí, nabídnout jim nějakou jinou alternativu. To alternativou jsou přesně v zimě ty održované stopy běžecké, které koncentrují, řekl bych, 99% lidí právě na té jizerské magistrále. A v létě například značené cykloturistické trasy, které zase koncentrují minimálně 90% lidí v těch svých trasách. A není to tak, že by ty lidé se vlastně nepohybovali mimo tyto lokality, mimo tyto koridory. Legislativně tam žádný zákaz není. Máme klidová území v uvozovkách, která udržujeme klidová jenom tím způsobem, že tam nesměrujeme aktivně cestovní ruch, že se tam neznačí cykloturistické trasy, že se tam aktivně nevyznačují nové pěší turistické trasy, že se tam stroje neupravují stopy běžecké v zimě. Jo? A ono to funguje. Ono to funguje tak, jak říkal Jirka tady, že vlastně v Jizerských horách je pořád ještě spousta míst, kde se nechá od toho Babylonu na té náhodní plošně odpočinout, tak kde těch lidí je relativně málo a jsou to lidi, kteří objektivně škodí méně, protože to jsou lidi většinou aktivnější, většinou lidi, kteří musí vydat nějaký zvýšený fyzický výkon, aby se dostali na ta místa. Jsou to lidi, kteří musí vydat taky nějakou mentální energii, protože si o tom musí něco zjistit, musí vědět, kam chtějí jít, musí vědět, co tam chtějí vidět. A to jsou lidi, kteří tam v podstatě jsou většinou, řekněme, tou cílovou skupinou, která spíš neškodí, tak je schopná nám pomáhat a je schopná prostě tu krajinu využívat citlivě a udržitelně. No, takže od těch poplatků jsem se dostal tedy k tomuhle tomu, ale je to v zásadě tak. A přestože v národních parcích je možné spoplatnění, tak možná, že mi Kuba potvrdí, že ani v Krkonoších se o takovéto možnosti v zásadě neuvažuje a že to je věc, která je v našich podmínkách obecného užívání krajiny poněkud cizorodá a že by mohla fungovat jako kontraproduktivně, možná stejně kontraproduktivně v některých případech jako poplatky o zdravotnictví. Jinak velmi kvalitovné podle vybírání se z těch rovného poplatku úplně neuvažujeme, ale ono to má, to, co říkal pan kolega Medichar, ta
tam je ještě s těma poplatkama jeden důležitý aspekt, a to jsou náklady na jejich výběr. Když si představím, nebo když si představíte Krkonoše, kdyby se vybíralo za vstup do Krkonošského národního parku jako celku, tak jenom náklad na vybudování těch výběrčích míst a personální náklady na ty lidi, kteří budou ten poplatek vybírat, by byly tak vysoké, že by pravděpodobně ten poplatek opravdu nemohl být 30 korun, aby to nebyl prodělečný ten systém. Ale to vnímání, jinak to vnímání toho poplatku si myslím, že je otázka času. Je taky otázka na časování, když se o ně bavit, to si myslím, že tato doba není úplně nejlepší na to, abychom se začali bavit o tom, že by se za vstup do národních parků ještě začalo platit. Na druhou stranu, například v polských Krkonoších se za vstup do národního parku platí. Lidé hodně křičeli, když se zaváděl poplatek, je zhruba v té výši 30 korun za den, nebo za návštěvu a den. Dneska je ta situace taková, že když nemohou zjistit lidé nejbližší výběrní místo, tak volají na správu KPN, kde by mohli zaplatit za vstup. Takže oni si lidé zvyknou stejně jako v českých Krkonoších, jsou zvyklí, že když přijdou do penzionu, tak ke 400 za noc a snídani zaplatí ještě něco mezi 19 a 40 korunami takzvaného vzdušného, což není nic jiného než poplatek za vstup do obce, že jo? Pokud v té obci chcete přenocovat. A všichni, nebo obecně asi všichni ti lidé chápou, že té obci tímhle způsobem přispívají na nějaké služby, které využívají, jako například na odvoz odpadků a podobně. Takže já jsem přesvědčen o tom, že při vhodně zvolené komunikaci a vhodně zvoleném načasování té debaty o tom, že by se možná někdy mohlo za vstup do Národního parku platit, to není do budoucna úplně vyloučená věc, když dokážeme jako lidem vysvětlit, že to je na něco dobrého a že to není jenom vystavění hladových zdí. A opravdu se vybavujeme přesně toho rizika, o kterém mluví Lenka, to znamená, abychom s poplatkem do vstupu národních parků nedopadli jako s poplatkem za návštěvu lékaře. Tak to motorovinu letání, které jsme byli na Gajch, který utichí kvůli letání, třeba z letiště Laví i z Vybrýho jsou vzhledy nad národním parkem, kde se tam provodil. Co se pro zrovnání výrobku let nad Krkoře, takže je možná, že taky vystrojili z toho změnit svůj názor na to. Tak ještě máme druhý dotaz. Několik známek dotazů budu se snažit učit motivovat. Mně se osobně velmi bylo prostě pojetí motivace a všichni tak, že většinou dochází, že je prostě to tak bude fungovat. Dost mě asi, bych tak řekl, lidé nejdemo to dost, že na finanční prostředky převádí do Ukraji. Si myslím, že peníze si převádí skoro všechno. Myslím, že jsme to rozumíli, protože je tak zdrženější. Navíc bych spíš byl o naštěvosti, než o tom teda, kvůli za to vidět Krsko pro zaplat. Já mám dost té Krkonošů a tý protože slyšel jsem víc jako o pravdě, asi to něco je, když jsem všichni se udělal s hodinu, že to taky prostě pak to nesli ukázal, jak je při pohybu turismu, kvůli je to fíkaše, myslím, že to je ta moc a myslím si, že to by jako bylo třeba asi nějak lidé trošku vysvětlit. Myslím si, že tak je tam asi jedinání a jsou to nebo tolik, a to je to. Tak trošku lidé to přepozní věc, protože tady měl vyšlučího hodního, ale já jsem tam moc se vrátil dneska a to jsem tam jako třeba žil, to jak bylo opravdu, protože konkrétně na místě, na před několika lety prostě náměli, protože tam řídli teček, tak tam vyložil řadí ta znaka specialistická. No tak prostě zjistí a to dopadá tam s povrchem, to jsou ty hudy, tam jsou kole, prostě v bahně, metr hrubý, v tom jsou si vyzerá hudy a nekoví. No. Ještě poslední, tak tý šestý, co se na teda dožíme líbí, že já místě do Praha, jsou listy vyznačení, tak tam napsáno, vstup vlastně bezpečí, vypáří strom.
Já si myslím, že tohle není zrovna nejlepší přístup. Zvlášť jde o slomy, který jsou chránit tam přístupy, které můžou padnout na někoho, který si jde někoho větší. Takže to není. A teda k tomu jenom bych si prosil ověděl, tu adaptaci na a já si myslím, že zase nebude tu, fakt není jak si okrovce šumy, jo, osobu, jak si řekl, ale snaží, protože to je opravdu na jednou se mnoho, jo, a jinak, teda by dělal tady. To si říkám, náhodní, no, ten bych to, nebyl to obce. Ale ani bylo to, co moje profesionální vedence v oblasti, si zbude to moc nedělá, ale já se poším. Já jsem se tím opravdu nezabýval za tom, co tam jsem, ale se je, že v ochraně platí to, že věci tam nepřijde vynaprávaného kvalitá právu, to znamená, že ve chvíli povoluje se snižová, povoluje se vytrení, no, že to je na tisilovka, tak se musí jít souhlasem na hodu právy. Stejně tak jisté, že zelený smok na noších je předmět na samozřejmě v sezóně stále starší, ale jednak se tomu nemůže vyjádřit, nejprve se tam může vyjádřit nějak jinak, než použít svůj vlastní soudnový názor, který je vlastně úplně relevantní. Zomlouvám, ale tuto otázku neumím vědět. Pokud jde o Kroš, tak tady jsou to blíženější. Kroších je zhruba 20 hektarů klešových kostů. Z nich zhruba 30 hektarů bylo v průběhu ostatní století oměný měli masema. Ty výsledky začínaly už první republiky a pračovaly až do 1991. Skončily ještě v době lesy ve Kroších a to se týká i líp, protože klešové kosty jsou lesní základna. Tak nebyly právě národního harku, ale východořických státních lesů. Co říkám jako ilustraci, není nemá to žádný hodnotící kontext. Ty předválečné stavby se z větší části neuvedly. Části se neujaly, protože neuměli. Části se neujaly, protože byla používána vodní leč. Době samozřejmě vodní hud sal nejčastěji prostě z jižních krajů. A kroše jsou obecně vlastně silnější prostřední leč. Takže tam ještě asi nebyly dobré klimatické a geologické podmínky. Válce už lesníci konoští byly vnější a takhle, která sázela podle sebe vlastně do toho 19, tak ve měs je genetický úvod. Na jedno kleč, která byla přestovaná ze semek z polských klečoviše, případně vegetinistové, množená a sázela se velmi dobře. Takže se velmi zaujala. A problém opravdu není v tom, že by tam byla nějaký genetický původ kleš, která tam nějak asi je, nějaká pravděpodobně přežila jistě, ale před 20 let kleš žádný mezidru, ani původní, není žádný problém, že nějaká kleš má v genetickou normaci napsáno, že je pochází nebo nachpad nebo jiná, to není vůbec žádná potíž. Problém je, že má a vůbec nezabrané ty částky, kde se nesázel. Jakým způsobem tak prostě, jestli se bojuje nějakou souvislou hodu nebo ne. To je prostě kleš, která byla, vydržela v dobu, kdy se na řepenech páso, zahadlní. Těch 90 hektarů na těch posledních 10 let probíhaly velmi intenzivní průzkumy, velmi intenzivní geotechnických analýz po opravdu genetické analýze těch domů, mapování, srovnávání mapy podkladů toho, kde se sázelo, jaké máme znatky o tom, jak takhle byly lesníci historičtí, jak teprve vypadaly hrající lesníci. A zároveň se zkoumalo na základě pilových analýz, co vlastně tam v těch cech rostlo, než se takhle rozšířila. A to se může, těch 90 hektarů, celých 10 hektarů, na kterých se sázelo, tak na 60 hektarech je potřeba zahrnout efektivnější sezónou, to znamená jednu mapy pocit, že než je nechat být. A toho důvodu, že je na tempo oblasti víte, takž můžeme geofobické jevy odsoutního na rozhled, co něco vzniká 100 000 let a takhle kolikálo 10 lidí o ten národ nezbědovat, což je jako to škoda. A jednak je o lety, které mají si v případě replačového porostu schopu politické dánce. Tohle už byl několik tady dělaný, proto se tisíce pokusní výst vlastně fanuté redukce, pokusné, ukázalo se, že během tří se genetice z organická diverzita na realitě za ní působem zvedla. Na jednou komisi s vámi řekla projekt v jeho šeráci, který by se na za 60 procesy dočínám, snažen 8 na hektare, odstupnilo nějakým způsobem, no, nějakým způsobem znamená redukce, kde v rozhodu 10% a 90%. Pro závisek, kdybyste měli zájem, tak můžeme dělat exkurzi na to, jak by zasahovalo letos, abyste dělali vybrat 90% redukce. Když se mnoha je 90% zemlou hůru, podívat se doprava, kde je přirozená odekače, podívat doleva celé pro 90% redukce, které nepozrozumí. A není to prostě žádná jako pasová lekce. A na těch místech se rovno zasahuje prostě kvalitní zásahem. Stali botanici, nikoli kulturní antropolog, na základě nějaké sílí svojem, jak ten ekosystém se mohl vyvíjet. A tak na těch místech stanovy, kde jsme zasahali, by mě zadnilo zaho. V letošní výštice máme výzvy z projektu severových vodů na zásah na 38 hektarech. Na další fáze těch 180 hektarů bez mě nevíme, jestli budeme mít, to znamená, je možné se projedou. Se stavy se nevedou, bude tam přijde na hodně vás půdy a přijde na hodně vás půdy. To byla naše volba. Ta byla ta uvůřávina,
byla hodně silná, byla hodně bosná, řadu lidí, protože řada těch lidí zrovna prý tak chodí na těch sedla, pokud dobře. Jedním z největších obdů toho věku je pan Teodorenc, velmi významná osobnost vesnická a velmi významná osobnost srpoložská, autor knihy, velké knihy, dlouhých rozkolností. A autor té nejvnější části, nebo spolu ten zbyšnější části výsad, který se nesl do dnes, přestože se na konci rozhodnil způsobem, na té výsad se podílil přesnitel zprávy chronostavního parku Jařeška. Když půjde do odvah zprávy chronostavního parku, když se zeptáte, jestli to dělá zprávu, protože tam dneska svoje, tak bych to tady vážil, že ne. Ale tak dobře, prostě v těch diskuzích odborných převládal odborný názor, že je vší sahnout výsledovní zónu národního parku ve prospěch té geomorfologické a botanické diverzity a tež na přirozeném vývoji měl klečový porost, který by tam neudělal lepší, než by byl naprosto zabilný a to zabilný tam nemuchal víc. Z těch 110 hektarů umělých porostů nebo uměle obohených porostů, na kterých zasahovat nebude, je část takových, kde se celby nechybly tolik, to znamená nejde o zapojené porosty, anebo naopak o porosty, které už zapojené na to, že ten zásah tam v závěre už dneska nemá valného smyslu. Buď tam není geomorfologicky žádná vzácnost, nebo jeho kvality nemají výhled podaných potenciál. To znamená, hlady redukci by byly vyšší než příroda a kost kromě tím zásahem. Tam se i když jde o nepůvodní výsadbu prvního hony, tak se nechává dát vlastnímu osudu. A 17 hektarů klečového porostu zase se vůbec nedíte nijak výsadbou nedotčená klečového porosta. Já zdůraznuju to výsadbou, protože ona i tato kleče člověk samozřejmě dotčá, protože na řadě místě opravdu spáslo, na řadě místě slízil se. Takže dokonce je jenom málo míze, že bylo o tom, že jsou dotčeny ty zkušenosti. Já bych možná přesně k tomu ten, to mě zapadlo. Problém je trochu v tom, že na ní okolá je asi kategorie, která v České kalendáři nepožívá nikde žádnou ochranu, nebo místa není kvalifikovaná, nebo jako něco, co si ochrany je. Pošala, od doba, když jsi já vím, ale my odmezeně a v podstatě bez dvě. Takže cítíme, že jaksi je to, jaksi hodnota sama o dvě, že má znam pro člověka nejenom ty, jaksi jeho estetická hodnota, ale že má znam biologický, prostě to je věc, která je teď pochopitelná, tak význam má. My jsme se to uvědomili si to dvě, kdy fakticky okolo přiznáme, aby v rámci se nějakou nové roky. Nebo ty dvě tím umy, to už jsou. Český ráky se znamenají, tak vlastně v loňském roce vyšena takzvané jizekové oblohy s iniciativy Domnice ústavu ČSA, my jsme byli partner zpráva HKO a Skrbiky. V podstatě to je právní jaksi vymezení nějaké území, kde se bude nějaké těch lidí, kteří území žívají, řídit život lidí tak, aby ta tím oblohy se nejméně dočená. Obytel a taky množí oblohy ocení zvoje, když jsou mimořádné. Pokud posvítíte letě, je problém s posvítit zimačím a sníh, tak to dělá ta stejná věc naši. Buď budu reprokovat dře a řekne nějaké zlo, ale doktor Hlán z Brna dělal studii právě pro Krkonoše, kde se týkala osvětlení zdovek. Když se nemýlím, tak konstatoval, že incidenta osvětlení, která nás to počuje k většinému žilování na světce, je rovnou osvětlení o incidentě u Lumsu. A velmi pravidelně to osvětlení na těch zdovkách je okolo 450 stoupců. Takže je to šílené, a přitom ještě vlastně ta, když se bude taková nejlepší kolinární, řekl bych organická, jo, ale nejde tak celou, ale tak, prostě je to 30 nebo 50 násobně a více násobně předtlené. Takže kopitelně cesta je dá využít například osvětlovací zdroje takové, které budou schopny poskytnout rovnoměrného končí dítě, tím pádem zatížit vlastně to území okolo méně. Pochopitelně tím jednáním myslitory se snaží zprávat například v Mimizerských horách to pocití, ale o to máň skutečně velmi obtížné, protože pochopujeme to, že co vlastně je problém, čemu vlastně to ocení vidí, tak si tam kategoriích se kterými umíme pracovat, ale jsou takové velmi obtížné okutané pro nás. A nebo vliv na živočichy, a když se potom zhrubaví tom, když živočichy vlastně o těch zdrojech zimě jsou, tak oni se tak mnoho není. Jo? A skrpe jsou mobilní a oni jsou schopni se nějakým způsobem zdát a v podstatě ten vliv je obtížně měřelný a obtížně se zhrubují. Takže to osvětlení je problém a nevím, co se to bude za to se dále teda jak si s tím bojovat a s tím bude nějak zvlasit. Motorové dání, ani to motorové dání nebývá ze zákona zahráno v běžných vytrkaných území. Tak si myslím, že na to území no, v národních rezervacích v podstatě také. Tam reálně by to výsledící motorového prostředku mohlo být skutečně problémy. O
otázka zase je, na jakou složku to se má, v jaké míře, v intenzitě. Nikdo to nespočítáno, nikdo to nemá kvantifikováno, že zase s tím problém. Ale když pak v nějaké oblasti na naprosto většině území neexistují žádné kulavy na motorletání, je tam taková sítí pro výhoz. Nemusíme zámět komunikace jako základní podmínka zákona, to je v pořádku, ale zákon 1592. A jak si ještě rozumí těch motorových prostředků zase tak velký nebyl, to, že někdo bude mít vlastní helikoptér, protože provozovat někde funkční výkony, to bylo tak úplně normální, takže si zákon počítá. Otázka je, jestli tarif na tu přírodu, na tu přírodní složku není si devastující a tak problematický, anebo jestli je to spíš problém, řekl bych, pohody toho člověka, toho návštěvníka, a problém hygienický, dejme tomu, a problém jaksi psychologický. Nechci to bagatelizovat, ale otázka je, abychom si řekli, co je problém ochrany přírody a co je problém, který prostě přesahuje ochranu přírody. A já si myslím, že tady se ocitáme na pomezí právě toho, té vlastní ochrany přírody a těch ostatních složek, o kterých jsme se bavili, ale který tam ten rekrán hledá, jo, v té přírodě, které tam prostě potřebuje a které tam chce nacházet. No a Šumava, zákaz vstupu a těžby. To není problém jenom Šumavy, tohle to samozřejmě, to je problém obecně. To je velmi těžko vysvětlitelná záležitost. My se potýkáme dlouhodobě s tím, že nejsme schopni věrohodně vysvětlit, že na lesní cesty nemohou cyklisti a potom na tutéž cestu prostě vjede těžká přibližovací technika, která tam zanechá hluboké stopy, metr erozní rýha, potom dvoumetrová a tak dále. To je prostě problém, který je reálný a z hlediska ochrany přírody si myslím, že to je jedna z těch věcí, kde se pohybujeme na hranici umění možného. My jsme schopni samozřejmě něco ovlivnit, tady na začátku byla nějaká otázka, jestli náhodou ochrana přírody se příliš stále nesoustřeďuje na ovlivňování nebo na postihování jednotlivců a řekněme návštěvníků a neunikají ty velké vlivy, ty řekněme významní hráči v té přírodě, kteří mohou dělat reálně velké školy. No do jisté míry to tak samozřejmě je, ale ne tak, že by ochrana přírody prostě nechtěla nebo neměla chuť. Ale ono někdy ty zákony prostě jsou nastaveny různě. Tady je kolize lesního zákona se zákonem ochrany přírody ve spoustě míst. Je to vlastně hospodářská činnost, která nějakým způsobem probíhá. Já si dokážu v hlavě připravit takovou určitou, řekněme, argumentaci, že tam ten cyklista nemůže, protože ten cyklista se tam bude pohybovat pravidelně, nebo ti cyklisté se tam budou pohybovat pravidelně, budou tam denně, budou tam vlastně působit takovou běžnou denní erozi na té cestě pro svoji vlastní zábavu, kdežto ten traktorista, který tam jede jednou za 50 nebo za 100 let, tak tam jede za prací, prostě jede tam pro to dřevo, které všichni potřebujeme, které všichni chceme, a že to prostě jinak nejde. Ale s touto argumentací já prostě, když mám přestoupit před toho oponenta, před toho člověka, tak mi zaskočí vedle, když vidím tu míru toho poškození, kterou tam ta technika nechá. Protože ta míra je naprosto neospravedlnitelná. Je to tak, že pokud tam ten traktor vjede v zimě na sněhu, na zamrzlý půdě, vytáhne 50 kubíků nebo 150 kubíků dříví, objede tam odsud a sedí tam člověk, který prostě po sobě nějakým způsobem uklidí, tak není problém. Když tam jede zamokrá, když tam jede prostě v nevhodných podmínkách a za tím volantem sedí prostě mentálně zaostalé stvoření, tak jsou prostě ty školy takový, jaký jsou, a nemusí být. Jo? To je ten problém. Bohužel máme zkušenosti takové, že jsme i ve shodě s návštěvníky několikrát napadali podobné praktiky lesnických společností. Bohužel to skončilo tak, že Česká inspekce životního prostředí konstatovala, že to nepřesahuje běžnou míru poškození při hospodaření v lesích. Jo, takže to je,
to je prostě ten konflikt těch pohledů, konflikt zákonů. Jo, není to tak, že by prostě ochrana přírody vždycky nechtěla nebo neměla chuť, ale prostě to někdy nejde. To, že se snažíme měřit stejným metrem těm malým i těm velkým, tak to můžu říct za Jizerský hroj velmi jednoznačně, konec konců ty medializované kauzy s tím odvozem sněhu a podobně, které nebyly jednoduché, tak jsou toho určitým dokladem. Ale není to vždycky jednoduché, no, on ten velký se taky umí vybránit potom ještě ke všemu. No. Jenom dvě poznámky úplně k těm ještě otázkám, které jsem se nevyjádřil. U nás je velký Tomasin, advokáta jako CME a Ronald Lauder, tak se těšíme na společné zážitky. Jenom k létání, tam je jedna důležitá, ano, v národních parcích minimálně v prvních zónách jsou zakázaný, a teďka nevím, jak to 114 přesně formuluje, buď vyhlídkové nebo komerční lety. Ale my se setkáváme s jedním problémem, který jsme teď řešili zrovna aktuálně přes 14 dny s inspekcí letového provozu, nebo jak se jmenuje ta instituce, kde jsme přes ministerstvo životního prostředí žádali ministerstvo dopravy o výklad konfliktu tohoto zákona. My se totiž dostáváme do problému, že i když si stěžujeme na nějaký let, tak on totiž nikdy není vyhlídkový a komerční. On je vždycky tréninkový, výzkumný, monitoringový. Vrchlovské letiště startují desítky letadel k cvičným tréninkovým letům denně a řada z nich létá na plný zónu Národního parku. To je jedna věc. Druhá věc těm lesům, tam je ještě jeden velký problém a já nejsem schopen mluvit o Šumavě, protože to by opravdu tady musel být z Národního parku Šumava, ale rozdíl mezi HKO a Národním parkem v oblasti lesů, způsobu, jak se v těch lesích hospodaří, je zásadní. A to je ten, že na území HKO jsou lesy, které nepatří HKO. Respektive nejsou ve správě HKO, buď jsou soukromé, nebo patří lesům České republiky. A většinou to jsou běžné hospodářské lesy, pokud nejdou o lesy v přírodních nebo národních přírodních rezervacích. Na území Národního parku prakticky nejsou hospodářské lesy a o všechny lesy, které jsou státní, pečuje správa Národního parku. To znamená, že je na správě Národního parku, kdy a jakým způsobem hospodaří. A na území Krkonošského parku prakticky českou techniku nepoužíváme harvestory, používáme lanovky, používáme koně a používáme v těch nejtěžších terénech, používáme vrtulníky. Je to drahé, ale jako cílem péče o lesy v Národním parku není vydělat peníze, ale cílem péče vlastníka o většinu lesů chráněné krajinné oblasti je normálně s tím lesem hospodařit a vydělat peníze. A to je rozdíl. Já jsem mluvil o přímo tom parku. Já dokonce tuším, o jakých oblastech jste mluvil, protože jsem viděl nějaké fotogalerie, ale já nejsem schopen se k tomu vyjádřit. To by opravdu museli kolegové vyšlo. Děkuju vám. Jenom mám drobný dodatek k tomu Kubovi, co se týká toho létání. Je to docela zajímavý efekt, protože právě to létání, že není vyhlídkové, ale prostě různé jaksi tréninkové a tak dále, pochází z nějakého vlastně nařízení Evropské unie, kde by ty letiště pro to, aby lítali vyhlídkově, museli dodržet nějaké předpisy Evropské unie a museli by mít bezpečnější letadla a cvičenější ploty a trakty, se to obchází takhle. A je docela zajímavé, že to ještě vlastně, že se to ještě hodí vlastně pro to, aby si mohlo létat teda někde na první zónu kanapu. Další dotazy, jeden, dva, takhle. Já mám takový dotazy. Mně se zdá, že hlavní jako problém té masové turistiky, nebo jeden z důležitých, není jenom v té přírodní oblasti, ale že si myslím, že to musí hodně devastovat sociální strukturu v těch místech, kam se balí ty lidi, kteří prostě si potřebují v krátkém době co nejvíc užít a prostě na nic nebrat ohled, takže tam pak se musí koncentrovat lidi, kteří zase na tom chtějí jenom co nejvíc vydělat, jako takový zlatokopové. A v souvislosti s tím se chci zeptat, jestli se přece jenom to ochranářský paradigma trošku nemění, že jako ta příroda daleko víc hraje s lidma. Jsem slyšela na ekologických dnech Olomouc jako entomologa Martina Konvičku, který říká, že vůbec nejlepší jsou takový jako
taková mírná devastace ty přírody, že tam je těch druhů prostě jakoby nejvíc. A třetí věc je, že třeba si myslím, že kolem té jizerské magistrály mi teda nechybějí ty hospody, ale tam chybějí takový ty lidský místa, jako třeba studánky, kde by se člověk, který se zapomene tu flašku s vodou, napil. A jestli prostě i při těch investicích prostě jako se nezapomíná takové ty drobnosti, které to zvyšťují jakoby nějak. Já bych měl, to je byla odřeská otázka, která by stála z odpovědě k jezení. Já mám několik věcí, co k tomu tématu. Za prvé bych poděkoval tomu, že jste tuhle debatu vůbec vyvolali, protože toto téma je strašně aktuální, strašně živý. Na druhou stranu mě trošičku mrzí, že tady není, že tady si můžeme zrovnali věcem všichni notovat, protože jsme tady jedna strana zájmu, chybí mi tady třeba ta čemba, chybí mi tady třeba ty jako zmíněný hrolesci, chybí mi tady někdo z toho cestovního ruchu jako protistrana. To je jedna věc. Byla další věc, že bych si dovolil možná maličko oponovat Jirkovi, který hovořil o tom, že lidé v posledních řádově 20 letech, je to prostě cechoval poměrně přesně, vyjíždí mnohem víc do přírody. Já se přiznám, že tuto zkušenost nemám. Že lidé lidé vyhledávají více atrakcí a lidé chtějí akčnější zážitky. Ale není to o tom, že by ten tam byl soustředit tlak na přírodu jako takovou, je to spíš, se domnívám, že je to tlak na nějakou tu zážitkově objevenou krajinu. Což znamená, že několika později si hovořil o tom, že se dá to jezvěka právě na základě tohoto poměrně úspěšně kanalizovat. Takže já si myslím, že lidi, kteří opravdu chodí do těch hlav nebo do té přírody, takže to procento je pořád stejně malý, jako bylo dřív. Možná v těch souvislosti by tady, kdyby seděl Pavel ze sousedního národního parku z Českého Žícerska, tak by on možná mohl hovořit zrovna o tom, že oni tam se kandidovat snaží. V těch centrálních zónách ty lidi prostě, v těch prvních zónách ty lidi prostě nemají, že tam někdo jde jeden vylezec za měsíc a tři kampové za teď stejnou dobu, ale že vlastně dneska je tam těch lidí výrazně méně, než jich tam bylo před těma 20 lety a jich tam, a podle mě na to nesouvisí příliš s vyhlášením národního parku tady jako takovýho. Jo? Takže to je možná taková jedna věc, jako poznámka k tomu, co jsi říkal ty, že vlastně ty lidi nejdou do té přírody, že ty lidi potřebují jenom tu tělocvičnu, a tu tělocvičnu jim může vystavit na okraji těch jizerských hod celkem bez problémů. A že vlastně ten zásah do té přírody jako takový nemusí být zase tak veliký, jako je. Protože třeba případ těch horolezců, kteří oba dobře víme, že oni chtějí tělocvičnu, ano, ale horolezci, kteří přijdou k tobě do jizerských hor, tak to bude pár těch na vodu výdom, hledejte svoje mechy, lišejníky, potkáš tam Honzu Kuše a potkáš tam Hlínu. V podstatě můžeme jmenovat těch několik lidí, kteří vám opravdu jako horolezci chodí do toho terénu. Prostě protože jich tam je stejně málo, jak tam bylo před těmi 20 lety. A když tam občas přijde nějaké zblblo, tak to udělá jednou a naposledy, protože tam se prostě většinu, tam prostě nenajde. Jo. Jo, já s Tomášem v podstatě souhlasím, no, je to jenom jiná stránka tého, o čem tady mluvíme. Ty říkáš, že chodí do přírody pořád stejně lidí, ano, do přírody chodí pořád stejně lidí, ale v krajině na přírodě těch lidí máme čím dál víc. Ty lidi tam nechodí za přírodou, ty tam chodí za něčím úplně jiným. A pokud bychom byli schopni jim ty zážitky nabídnout někde jinde, tak s velkou pravděpodobností je tam udržíme. Já jsem vděčný za každého člověka, který prostě chodí v sobotu a v neděli shopovat s rodinou do nákupních center. Je to ideální. Jenom bych těmhle lidem odebral volební právo. To ještě je taková moje kosa, aby rozhodovali o mě. To je prostě přesně tak. Stejně jim prostě můžeme nabídnout různé atrakce.
někde jinde, oni se tam odchytí, oni tam zůstanou. Těm otrvalejším nabízíme jako atrakci tu kanalizovanou trasu, na který je podržíme. A jak jsem říkal, na tom zbytku, a já trvám na tom, že ten zbytek by měl být podstatný a že by měl zaujímat podstatnou část toho území, tak na tom zbytku prostě vítáme ty normální, kteří, nebo nenormální v současné době, já nevím, ty pozitivní devianty, kteří tam prostě chodí za tím, co zatím se nakonilo vždycky. Jo, takže to si myslím, že je v pořádku. Tady je modla toho outdooru současného. To je, když se podíváme na formy využívání toho volného času, tak ty se mění a vyvíjí se tak radikálním způsobem, jako snad nic na tomhletom světě. Ono se mezi tím z outdooru se stal obrovský kšeft, je na to navázaná prostě spousta výrobních kapacit, je na to navázaná prostě spousta různých zprostředkovatelů zážitků a podobně. Jede v tom móda jako divoká, protože užiteční věci, které můžou sloužit 20 nebo 30 let, tak prostě třetí sezónu jsou demode a je potřeba koupit nový. Jo? A o tomhle tom to všechno je. A ty lidi v tom konzumním prostě způsobu toho života do toho velmi ochotně naskakujou a jedou s tím a prostě akceleruje to. V podstatě nám to pomáhá, protože roste hrubý domácí produkt a máme si všichni lépe. Takže asi, jo, ale to nechci zlehčovat, ale je to prostě problém toho outdooru a těm lidem ty zážitky prostě někde nějak nabídnout je asi potřeba. Bohužel je stále hledají lidi v té chráněné přírodě a třeba u těch horolezců nemůžou jinak, jo, protože skály bohužel nebo bohu dík, je to poslední, to nejdivočejší, co se v té přírodě víceméně zachovalo, protože to bylo vesměs obtížně využitelné hospodářsky a tam se zachovala ta příroda, ale zároveň to je to hřiště pro ty horolezce. A ne všechny stáhneme do těch tělocvičen, spoustu ano, spoustu lidí je takových, kteří vlastně lezou jenom na umělých stěnách a na skálu v životě nejdou. Ale potom je problém ten, a Tomáš to ví, ostatní možná ne, že prostě z těch umělých stěn ten způsob toho sterilního horolezectví s absolutní zárukou se snaží přenášet do té volné krajiny. A to horolezectví bylo vždycky aktivita, která byla poněkud výlučná, to říkám, dělalo několik málo lidí, kteří vždycky byli nějakým způsobem poznamenaní a nebyla to nikdy aktivita, která byla bezpečná, vždycky to tam byla vysoká míra subjektivního rizika a v těch tělocvičnách to tak není, tam je to tak, že prostě pokud člověk neudělá nějakou fatální chybu, tak v zásadě může lézt a padat desítky, stovky metrů, nestane se mu vůbec nic, jenom se mu trošku zatají dech a potom už ani to ne. Na těch skalách to takhle nefungovalo, tam se prostě spadnout nesmělo a když se spadlo, tak to prostě bolelo, anebo to mělo i další následky. Bylo to třeba tím, že tam byl nízký počet těch fixních jisticích prostředků v té skále. Ty jistící kruhy byly, dejme tomu, 5 nebo 7 nebo 8 metrů od sebe. Když se spadlo pod tím druhým kruhem, tak se spadlo 15 metrů třeba. Jo, a to samozřejmě nebylo úplně pro každého. V těch tělocvičnách je tak, že ty jistící prostředky jsou 2 metry od sebe a v podstatě jeden se cvaká od druhého a hrozí tam pád do 2 metrů, při kterým se nestane vůbec nic. A pokud se tyhle způsoby z těch tělocvičen dostávají do přírody, tak potom s nima jdou i ty lidi, kteří prostě tam nemají ten... Jo, kteří tam nemají prostě tu psychickou zábranu, už těch lidí je mnohem a mnohem víc, násobně víc a už ten konkrétní vliv prostě na to přírodní prostředí může být podstatně větší. Jo, takže to je ten problém a v Jizerských horách to skutečně takhle není, ale protože tam se podařilo stejně jako ve většině pískovcových skalních oblastí udržet ještě takovou tu etiku toho sportovního lezení těch minulých let,
kdy skutečně nedochází k tomu nadměrnému dojišťování těch stávajících horolezeckých cest, kdy zůstávají ty cesty skutečně trošku dobroprostým a nejenom gymnastikou. A proto tam skutečně chodí stále stejně lidí. My máme statistiky, jsme si dělali na základě záznamů z vrcholových knížek ze skal a víme, že v Jizerských horách se v podstatě návštěvnost nezvýšila lezecká. Dokonce se mají posnížila po 90. roce, když se uvolnilo a když lidi prostě začali jezdit za hranice, oni se potom zase vrátili, ale už ta návštěvnost nevzrostla. Na rozdíl od některých jiných skalních oblastí, kde narostla diametrálně o řekněme 1000%. Mám jenom dvě poznámky. Za prvé se ti omlouvám, Jirka, že kazem statistiku, proč se nepodpisuju knížek. A za druhý, ale je tam ještě jiný efekt, docela zajímavý, že ty hovoříš o tom, že když se ta tělocvična přinese do toho, do té čídery, takže to škodí víc. Zkušenost českého krasu hovoří o opaku, že v momentě, když se přinesla tělocvična do přírody, tak se lidi objevili tam, kde byla ta tělocvična, to znamená znáš údolí Beronky, Alcazar a několik dalších sousedních stěn, kde zároveň se přestali chráři, nebo já jsem tam v té době sloužil, přesně době, když se to teda přehojalo, tak v téže chvíli přestali jediný problém, který jsme si měli na těchto stěnách, a ten problém spočíval v sešlapávání skalní hrany. Ta skalní hrana, která byla neobyčejně citlivá samozřejmě, tak se přestala sešlapávat v momentě, když se tam dojistilo a když jsem pořádný slaňáky, ale vlastně místo, aby začaly scházet, tak začaly prostě normálně slaňovat. Takže ono jako to může mít i pozitivní efekt, samozřejmě. Jinak máš pravdu, je to také krtivká. Jestli ještě můžu, tak to je pochopitelně a samozřejmě, že to je i ten způsob, když říkáme, že ty lidi prostě odchytneme a nevídeme tu atrakci někde jinde, tak určitě i tahle ta tělocvična pod širým nebem má svoje místo, ale neměla by mít místo všude. Měla by to být skutečně to záchytné místo tam, kde řekněme, ta příroda sice svoji hodnotu má, ale není až kdo ví jaká, ne v centru národní přírodní rezervace, dejme tomu, kam je jinak zákaz vstupu a podobně, no, tak nedělat takovou tělocvičnu, ale udělat ty prostě někde v méně chráněném území, na okraji, těm lidem tam vidno všechno, včetně infrastruktury a pro mě za mě třeba s bufetem a já nevím, s čímkoliv dalším. Jo, to je vlastně zase trošku jiná stránka toho, o čem se tady bavíme. Je to diverzifikace, o které tady hovoříte, ale já jsem to hodolství, jsem se k němu vrátil, protože hodolství mě služí jako vynikající příklad toho, vzhledem s chvilkovskými tři, o něm něco víme. Takže je to dobrý příklad toho, jak vlastně to je velmi odlišný a že vlastně v té odlišnosti lze hledat ty cesty k tomu, aby ta zátěž byla co nejmenší samozřejmě. Jo, člověk vstáhneme ten příklad, my tady vlastně jsme rozhledali tam trošičku blíž třeba na ty cyklisty, takže je to vlastně totéž, akorát, že tím pádem je to taková moje drobná výzva k naší ctěné ochraně přírody, aby šla tou cestou, že ty lidi někam kanalizuje a dá jim co nejvíc těch atrakcí a podporuje ty atraktivity tam, kde to lze. Si říkám, že krkonošskou přírodu těžko můžeme uchránit jako bez toho, aniž bychom dali lidem možnost jako jich poznat, že ho šáci. Takže ano, jako nemůžeme prostě nejde při té návštěvnosti pustit lidi pro výhodě Národního parku mimo cesty. To je celá bez diskuze. Proto hledáme ty trasy s tou čembou, proto probíhá teďka aktuálně inventarizace výzkumu meků, lišejníků a cernatých rostlin na skalách Flaváku, kde se tvoří známé doledopády. Proto vyhledáváme další různé možnosti, jak nasměrovat lidi, si použil také pěkný výraz, který já se veřejně budu používat, jak odkanalizovat lidi někam jinam, než do těch přetížených oblastí prvních zón. I v Krkonoších je řada oblastí v zásadě klidových, které nejsou příliš přetěžované turistama. Shodou okolností se to shoduje s těmi oblastmi, kde je málo hospod. Tam máme terisy teďka, takže tam moc ty lidi nesměrovat stejně nechceme, aby nám tam terisy ještě zůstaly chvíli. Ta
tělocvičná je potřeba těm lidem nabídnout, to nám trochu pomáhají ty obce, jak se vedou ty multipárky a ty bobové dráhy, protože spousta lidí prostě z té PC jako nevystrčí čumák, protože prostě tam už teďka mají všechno, co potřebují, mají tam hotel, hospodu, saunu, bazén, bobovou dráhu, multipark, takže proč by chodili do obřáku, že jo? Je to výborný, kulisy tam jsou taky a to je fajn, jo? Protože ten turistický ruch těch Krkonoších živí úplně každýho a bez něj to tam nepůjde. Ale tohle to jsou přesně věci, které odkanalizovávají návštěvníky Krkonoše mimo ty ohrožené části. Některé věci se ale kanalizovat je hrozně blbě. My teda do pády prostě nikde jinde nemáme než v Jizerských horách a Krkonoších, takže proto taky ten civil debata, že jo, který si nemusíme nic moc vyprávět. Stejně tak skalní lezení v Krkonoších, nějaké skalky tam jsou, že jo, ale moc se jich povolit dalších nedá. Já jenom k té masové turistice a jejímu vlivu na sociální složení obyvatel. Možná jsou Krkonoše specifická oblast v tomhle ohledu, protože já mám pocit, že tam došlo k úplně zásadnímu narušení sociální skladby tím odsunem poválečným a následným vývojem té sociální skladby obyvatelstva, a to se týká celých Sudet i jižních pohraničních částí republiky. A to je nesrovnatelné s tím nárůstem toho turistického ruchu. Navíc teda v Krkonoších odsun byl vystřídaný masovou rekreací odborářskou, takže ta návštěvnost Krkonoše od 50. let na miliony a šla teda nahoru někdy v 90. letech, ale už zhruba dekádu se drží na těch 6 milionech. Jenom se mění sociální skladba a národnostní skladba těch turistů. A pravda, na začátku 90. let velikou část těch podnikatelů v turistickém ruchu v Krkonoších tvořili ti zlatokopové. To znamená většinou podnikatelé se sídlem úplně někde jinde než v krkonošských obcích, kterým v zásadě vůbec nezáleželo na dokonce ani na tom objektu, který vlastnili nebo si pronajímali, ale jenom na jeho vytěžení po určitou dobu. Nezáleželo jim už vůbec na té obci vlastně si jim naprosto vůbec nezáleželo na přírodě, na který vlastně vydělávali. Tohle se do značné míry mění, byť se to nemění s žádným skokem, ale postupně. Myslím si, že to souvisí s tím, jak se mění struktura toho turistického ruchu, protože oproti době před 5 lety, kdy zhruba 60% návštěvníků Krkonoš tvořili cizinci, z nich 80% tvořili Holanděni a Němci, tak dnes Češi tvoří 65% a cizinci tvoří 35%, což je jeden signál. To jsou lidi, kteří jsou domácí, to znamená, že ti podnikatelé jsou nuceni, aby si je udrželi, protože jich mají omezený množství, jich jenom 10 milionů. Tak aby si je udrželi, tak se musí chovat slušně. Nesmějí okrádat, nesmějí se k ním chovat jako konucím a to si uvědomím. Druhý důvod je, že se na nich nedá tak rychle vydělávat. To znamená, že ti zlatokopové ve velké míře odešli nebo odcházejí a ty penziony začínají provozovat lidi, kteří mají zájem v těch Krkonoších zůstat. Buď dlouhou dobu, nebo do smrti. Prostě často to jsou třeba i podnikatelé, kteří v Praze vydělali na něčem úplně jiným, nebo někde jinde vydělali na něčem úplně jiným a teď chtějí oblidu do přírody a prostě fungují jako tím, že provozují hotel, penzion. Znám jednoho, který má 3 hotely a prostě si tak na důchod vzal, protože to své dobře vydělané peníze si užije jako majitel cíhorských chat. Majitelka Luční Boudy je majitelkou firmy, která se zabývá sanací ekologických zátěží a jenom díky tomu tu boudu prostě udržela, která je téměř neuživitelný barákem první zóny Národního parku. Takže těch zlatokopů bývá, začíná spíš, jak se s těmi boudaři potkávám, tak spíš mi to připadá, že to je docela těžký podnikatelský chlebíček, protože se taky mění struktura těch pobytů. Přibývá celotýdenních pobytů a přibývá pobytů, kdy ty lidi přijedou třeba na prodloužený víkend nebo jenom na víkend, takže těch návštěvníků je stejně, ale jsou tam kratší dobu v Krkonoších. Máme 6 milionů lidí, ale před 5 lety, když to zjednoduším, tam těch 6 milionů bylo, každý tam byl týden a teď tam je každý 2 dny. A to samozřejmě na ty podnikatele má taky vliv, takže oni ty peníze teďka nevydělávají vůbec nějak jako lehce a je to docela těžká dřina pro ně, byť samozřejmě těžko zrovna, určitě ne, srovnatelná s tím, když se na stejných chalupách.
to asi můžu dost potvrdit, i když v Jízerských horách tam nebyla ta přímá kontinuita toho odsunu a v podstatě toho navázání těch, řekněme, podnikatelských aktivit se stojí trochu těmi nově příchozími. V Jízerkách to bylo tak, že prostě odsun nastal, potom přišli lidé, kteří tam chtěli nějakým způsobem v té krajině žít, někteří jako žili prostě ti původní obyvatelé, některým se to povedlo lépe, některým méně, někteří z toho měli prostě nějaký jiný představy, to je jedno, ale v podstatě až v posledních zase asi těch 20 letech dochází velmi viditelně k tomu, že z těch obcí se stávají střediska cestovního ruchu. A to teda je zatracený rozdíl, prostě středisko cestovního ruchu nerovná se obec. Ono to je jenom tak, jak si vypadá formálně, ale prostě je to něco úplně jiného. A tam potom dochází k tomu, o čem jsme se tady bavili, na co se ptali Jana a co tady se snažilo vysvětlit trochu Jakub. A s tímhle tím souvisí teda to, že se mění zásadně sociální struktura těch obcí a zcela se mění urbanistická struktura sídel, o čem teda ví zase hodně pár architekt říká, to jsou přesně ty věci, které to je obrovský téma toho rekreačního bydlení a tak dále, apartmánů, otázka subpolubí, která vznikají vlastně i nejenom u velkých měst, ale i u těch rekreačních středisek, obec za obcí a podobně, no, takže to je další obrovský téma, který velmi úzce souvisí s rekreací a je možná zásadnější, trvalejší a obtížně vrtnější než prostě nějaký konkrétní aktuální problém s nějakým množstvím návštěvníků někde. Tady byla trošku stížnost, že tady jako není zastoupená druhá strana. Já se ji teďka budu snažit chvíličku trošku zastoupit. Jo, jedna věc je, že teda ještě bych právě, je to občas asi o problémech té komunikace. Musím říct, že absolutně nejsem rogalista ani nic, jo. Ale jestliže mi někdo argumentuje, že z Lysé hory nemohu létat, kde na Lysé hoře se startuje na sjezdovce, po které od začátku sezóny dokonce jezdí těžký rolby, jo. A velice často v těch horních partích toho sněhu je málo, takže oni ten povrch poškozují těma pásama. A potom tam ten jeden rogalista nemůže vyjít, jo, s tím batěhem na zádech a rozběhnout se tam. A tak, jo, tak prostě to vidím jako docela problém komunikace. A opravdu tam prostě ty rogalisti chodí nahoru po sjezdovce a rozebíhají se vysloveně na vršku sjezdovky. To říkám, já to teď... Problém je jako, že tam, kde se rozbíhají ty rogalisti, tak tam zimně nejezdí rolu. V první zóně Národního parku nesmí upravovat sjezdovky. Není pravda. Sorry, jako rolby jezdí denně až na vršek Lysí hory. V tom případě ti dám číslo na strážní službu. To tě pravím. Prosím, můžeš to pozorovat přímo v kameře, kterou mají na vršku. Jako, tam normálně je to upravovaný až na vršek v první zóně. To mají tam výjimku nebo něco, ale je to tak, jo. Jako, jezdím tam dost často. Ale teďka já tady, jak povím, ještě trošku jinou historku. Mé děti a tady já se zabýváme orientačním během a ten orientační běh jaksi je také o té přírodě. Je to jeden pražský oddíl, který pořádá závody a vlastně díky tomu jsem vlastně se dostal z druhé strany k tomu. V roce 2004, dva dny před mezinárodními závody, prostřednictvím inspekce životního prostředí nám byly závody zakázány. Jo, samotný oddíl, kde pracují lidi čistě dobrovolně, v podstatě státní příspěvky jsou asi ve výši tak jako 10 000 na těch 200 lidí, tak jako jinak všechno dobrovolná práce, tak ten oddíl tady měl s tím přímou škodu jako asi 300 000, nepřímou škodu na práci, na tom, co ty lidi nevyžadovali po nás, ty cizinci a podobně, tak bylo daleko víc. Oddíl se odvolal k ministerstvu životního prostředí, po třech nedělích ministerstvo životního prostředí zrušilo výrok inspekce o tom zákazu. No, když to zruší tři neděle po zákazu, tak už bohužel jako si na to z toho nevezme nikdo nic. Jo? Tak v tom jsem se já trochu namočil z druhé strany a mezi Svazem orientačního běhu českým a
ministerstvem životního prostředí existuje rámcová dohoda, taková malá, vypracovaná kdysi dávno, která říká, že nad rámec zákona vlastně ty jednotlivé oddíly budou hlásit závody, což nemusí, pokud jsou v HKO a nejsou v první druhé zóny, tak vlastně to se zákona hlásit nemusí, na rozdíl od lesního zákona, kde to musí hlásit orgánu lesní správy. A od vlastně této události je snaha vytvořit jasnou metodiku, jakým způsobem teda, která by řekla, kde, kdy a tak se závody uspořádat mohou. Jako samozřejmě podobně jako ty horolezci, občas taky, jak se k nějaké skále podívám, tak jako i ty orientační běžci, jak si bohužel směřují víc do těch chráněných území, protože tam jsou terény, které jsou pro ně zajímavé. Ale musím říct, že jako se setkáváme s naprosto různými přístupy. Jo, tady, jak si určitě Kaušek je příkladem toho, kde prostě je to rozum, jak si vítězí nad jaksi legislativou nebo prostě nad nějakým přesvědčením a ve většině chráněných území nejsou problémy a dá se rozumět domluvit. Jsou ovšem chráněná území, která mají naprosto jiné zásady, jo, a je to ovlivněno několika lidmi. Ta metodika a nová smlouva se vypracovává 6 let. Je to ve spolupráci s AOPK, bere se metodika prostě hodnocení podle Natury 2000, kdy prostě vlastně ty území, které mají tak, jak jsou rozdělené podle Natury 2000, tak jsou tam plochy, které teda prostě je řečeno těmi odborníky, že tyhle plochy jsou zásadně nevhodné prostě a nesmí se tam pustit lidi, jak se na ten orientační běh, nějaké plochy někdy a nějaké plochy nejsou bez problému. A nakonec prostě se ukazuje, že pro ten orientační běh z hlediska těch biologů a tak jako je bez problému většina území. Že nakonec asi větší problém je občas myslivci, kterým jak si ty nahání to příliš mnoho divokých prasat, jo, ty běžci, ale nebudu to komentovat. Ale faktem je, že prostě jako v tom orientáku těm svým známým opravdu jako velice těžko vysvětluju, že tato dohoda, kdy prostě ta sná od toho orientačního běhu je docela silná, vždycky jako nastoupí nový ministr, napíše se mu dopis a on zase jako napíše, pracuje se na tom, jo, a trvá tohleto 6 let, takže tohleto je normální přístup. No asi to je nespíš na mě tohleto, já si myslím, že na to není co zase namítnout, na ta východiska, o kterých mluvíš, to je to, co jsem říkal, že skutečně zákony jsou stejné, ale pochopitelně provádění těch zákonů závisí na spoustě věcí. Řekněme na těch, jak jsem říkal, objektivních rozdílech, které mohou existovat, těch subjektivních jaksi vlastnostech a názorech těch konkrétních jednotlivých úředníků. Problém je v tom, a nebo ne problém, ono to je správně, že v podstatě každá správa HKO a každá správa Národního parku je samostatným orgánem státní správy, který jak se vykonává státní správu nezávisle, samozřejmě v rámci té struktury, kdy je možnost opravných prostředků, kde je možnost odvolání a podobně, ale není to tak, že by agentura ochrany přírody a krajiny, která vlastně soustřeďuje pod sebou 25 správ chráněných oblastí, takže by měla nějakou funkci nebo nějakou možnost tyto jednotlivá pracoviště svoje ovlivňovat z pohledu státní správy. Ti jsou samostatní, jo? Ti to vykonávají prostě tak, jak nejlíp umějí. Měli by samozřejmě dodržovat zákon, měli by ho správně vykládat, měli by ho vykládat podobně. K tomu nedochází nikdy a to je právě ta úloha té skupiny, o které jsem mluvil tady. My se snažíme dávat určité metodické návody u těch jednotlivých rekreačních a sportovních aktivit, jak by se univerzálně ty zprávy měly asi v těch věcech chovat. Ale je to metodická záležitost a nejsme schopni to nařídit. Pochopitelně ty excesy různé budou vždycky a když na sebe nehoší, když na sebe narazí dva jaksi komunikačně slabší jedinci, a tak to prostě nikdy nedopadne dobře.
k té konkrétní metodice k orientačnímu běhu, tak my jsme v této skupině naší se pokusili takovou metodiku dát dohromady. Ta metodika byla relativně, řekněme, jednoduchá, i tak to bylo na několik stránek, protože ono samozřejmě to má mnoho aspektů. Tuhle metodiku my jsme jaksi nebyli schopni vydat, protože nám bylo řečeno, že už léta letoucí se pracuje ministerstvo společně s Českým svazem orientačního běhu na svojí metodice a že tedy si tu naši máme odložit a že máme počkat na tuhle. Čekáme na ní stejně jako vy, na ní čekáme už 3 roky. Zatím se to pohnulo do nějaké fáze, která není 3 nebo 5 stránek, ale je to 50 stránek. Je to tak sofistikovaný dokument, kde se opravdu jednotlivý biotopy podle natury se tam hodnotí z hlediska citlivosti, z hlediska možného vlivu a podobně. Jednotlivý prostě zvláště krajní organismy se tam pojednávají, speciálně ptáci a tak dále. Prostě je to věc, která podle mého za prvé není venku, není oficiální, neplatí, a za druhý to je obtížně životoschopný, protože podle toho se fungovat nedá. Nakonec to skončí stejně tak, že stejně se bude potřeba dohodnout v tom regionu vždycky na konkrétních věcech. My v Jizerkách s orientačním během problémy v zásadě nemáme, ne že by tam neexistoval, existuje tam, ty terény tam jsou specifický, jsou do jistý míry zajímavý, ale není to teda samozřejmě meka orientačního běhu, ale dlouhodobě jsme tam domluveni prostě takovým způsobem, že se prostě, že orientační běžci nemapujou první zónu. Byť v HKO první zóna není nic, kam by se nesmělo, tam není zakázaný vstup, tam běžně se může chodit, tam se běžně může i závodit, protože v ochranných podmínkách první a druhé zóny není napsáno, že se tam nesmí pořádat závody orientačního běhu ani v té první zóně. Nicméně dohodou jsme došli k tomu, že se prostě nemapují. Pokud se nemapují, tak se tam neběhá. To je úplně jednoduchá záležitost, a pokud se běhá jinde, tak v podstatě ty závody probíhají bez problémů. Jsou to teda závody, které jsou, řekněme, toho středního rozměru. Nejsou to 5denní závody, kde prostě v průběhu 5 dnů probíhalo mnoho tisíc lidí, mezinárodní závody, což je prostě mega akce, a ta se prostě všude opravdu nevejde, a do těch vyloženě krajinných území, kde jsou atraktivní, tak asi úplně nepatří, ale ty běžní orientační závody, ty tam probíhají, a víme o sobě a v podstatě si nad rámec úřední povinnosti komunikujeme, protože to, jak správně Jirka řekl, tak tam není požadován souhlas orgánu ochrany přírody, to v podstatě je aktivita, která je legální, ale orientační běžci za náma chodí, oznamují nám, že ty závody budou, dohodujeme se na nějakých podmínkách, v případě, že se tam prostě změní podmínky a bylo by tam nějaké, já nevím, opravdu objektivně sdělení třeba nějakého čápa černého nebo hladmořského nebo něco takového, tak si to sdělíme a oni se tomu přizpůsobí a funguje to. Prostě to jinak nakonec nebude. Lepší, sebesložitější metodika nakonec stejně nemůže suplovat nějakou konkrétní rozumnou dohodu v místě. Musí všichni pochopit na jedné straně, že prostě příroda bez té ochrany asi být úplně nemůže, a zase na druhou stranu ochranáři to nemůžou prostě vzít jako fetiš, jako buška a nepustit člověka prostě ven. Já teda bude poslední otázka, protože už tady skoro nemám dojít, takže ty si chtěl mi říct. Není tak zásadní, důležitá. V podstatě chtěl bych se mi poděkovat za tuto debatu, za tento seminář. A tak jako, myslím, že tady, hlavně se tady hovořilo o územích, které jsou nějak zvláštně chráněné. Já jsem se vyskytuju a žiju u území, které nejsou, nebo chci mluvit teď o území, které není zvláště chráněné. A my tam měli jsme a máme tam takový problém. Zkrátka město Hradec Králové, vedení města si usmyslelo, že tam postaví takové velké parkoviště pro je to u lesního hřbitova, ale to parkoviště bude převážně sloužit těm skejťákům, což samozřejmě je pěkný sport, pěkná rekreace, ale to parkoviště je vlastně uprostřed, nebo už v lese hluboko, teď tam postavili vlastně k tomu i nějaký ty asfaltové dráhy a veřejný, nebo osvětlení tam bude noční,
večerní. No, v podstatě jde o to, co chci říct, že vlastně tam není jakoby nikdo, kdo by tu přírodu bral za svou, kdo by chránil. Čili já závidím takovým územím, kde jsou takovýhle advokáti, takovýhle aristokrati, ochranáři, kteří za ní bojují, tam prostě vedení města si to usmyslí a ten majetek, vlastně ten les patří taky městu, čili lesní společnosti, akciové společnosti, a ta samozřejmě za nic nebojí. To je prostě, takže tohle to vidím jako velmi, velmi... A město jako orgán státní správy, jak si v oblasti lesů to odsouhlasí taky? No, to je ten poslední, kde to vlastně má pohled. Nezbývá, než jak si konstatovat, že to tak je, že často prostě opravdu za těma jaksi tvrdými aktivitami, které mají vliv na přírodu, asi stojí daleko silnější peníze, než prostě za těmi aktivitami, jaksi, které jsou jaksi větší. No, já možná jenom doplním, to souvisí s tím Hradcem, a s těma Jizerkama, Krkonošem a Orientačním během. Ono to vždycky bude ovlivněné. Na všechno nemůžeme mít metodiky samostatně platné. Ti vůbec jako nespochybnuju metodiku rozhodování ochrany přírody o orientačním běhu, ale já budu úplně stejně podvěnovat zákonu, když budu nadále tvrdit, že o ledolezení v Krkonoších vůbec nemůžeme ani uvažovat, protože ho zakazuje zákon. V tom zákonu je to napsané. A stejně tak konvenuju tomu zákonu, když zkoumá na botanických a lichenologických a nevěkých ještě průzkumech, jestli to ty přírodě opravdu tak škodí a nebo neškodí. A já jsem úplně, protože já mám právo jako správa Národního parku vyhradit nějakou oblast pro nějakou aktivitu. Ale já ve obou případech jedu úplně přesně podle zákona. Ne, já myslím, že opravdu jako zval jsem sem schválně dva lidi, kteří, jak si myslím si, že právě v tomhle ochraně přírody a těm aktivitám mají nějaký jaký modernější vztah. Jo, a myslím si, že tahle ta beseda to docela ukázala, jaké cesty do budoucna jsou. Možná, že prostě by to chtělo opravdu trošku větší obecenstvo, nevím, jak to udělat ještě. A myslím si, že je dál prostě potřeba tímhletím směrem pokračovat. Takže já všem tady děkuju, že 7:00 už právě nastává. Musím to tady opustit. A děkuju vám a těším se za měsíc na té besedě, která právě mám povídat ještě jednou o té půdě. Jestli je půda ještě zásadním statkem.